To je nová znělka. Ne, vymyslíme nějakou znělku jednu. Ale jo, mimochodem, Baty, ty to ještě nevíš, ale dnešní Proudcast. Chvilku přemýšlím, jak se to vlastně jmenuje, abych neřekl podcast, to by bylo hrozně trapné. Vzhledem tomu, že už jsem teďka naživo, tak to je trapné, ale to nevadí. Dnešní Proudcast bude segmentovaný do tří částí. Ta první část bude herní. Tam z vás aspoň 10 minut se budu pokusit vymáčknout něco, co se týče her a věcí kolem toho. Ježišmarja. Ale pak to vzdám. A pak v mezičásti bude nová píseň z mého hudebního, nevím jak to říct, bločku. Je to taková předpremiéra, protože ještě to potřebuje doladit, ještě jsem k tomu nevymyslel pořádně ani hudbu a nic. Mám tak nějak slova, ale nemůžu si pomoct, prostě to potřebuji ukázat světu, aby mi svět řekl, že jsem idiot a zase jsem tomu zahodit. Ještě to ani uložený, počkejte, já to radši uložím v trinku. Uložit jako píseň, tak skvěle. A potom třetí část, já jsem teďka o víkendu byl na dvou akcích. Jedna z nich byl erotický veletrh. Že jsem nabitý novými poznatky, tak možná... Metodami? Co? No metodami, metodami ani tak ne. Víš co, to už se blbě dobíjí v mém věku. Já už myslím, že umím vše, co člověk jenom umět může. Dámy. Ale, no uvidíme. Tak jo, hele, já to teda oficiálně odstartuju, jo? Jste připravení? OK. Dobře. Jenom můžeme ještě někdo nahodit, jaký máme díl? 23? Skvěle, dobře, tak jdem na to. Takže jdeme na to. Zdravíčko, dámy a pánové. Donato, nechceš ještě trochu posunout kameru, že bych ti tam dal trochu lépe? Jsem to tak zase nevoříz, protože jsem idiot. Ne, momentík, ty mi odjíždíš. Já tě odříz. Počkej, já mám takovou jednu speciálnu záležitost, kterou můžem nadstavit a potom už ma nikdy v životě nebudeš muset nějak prehadzovat nikam. Okay. A daj mi sekundu a já to hned nadstavím. Jasně. Je to neskutočná, it's a kind of magic, jak by som povedal. It's a kind of magic. Ty presně poznáš tu skladbu, odpadně. No samozřejmě. Já to neznám. Takže je to v pohodě? Jo, jsi dokonalý. Už teraz ti nikam nezmizněm. Jinak jak to vypadá s hlasitostí, dámy a pánové? Asi tady teďka protahuji jenom proto, abyste viděli to speciální tričko. I have been roasted by J. Rice and Luxury Lady. Já jsem si chvilku nemohl vzpomenout na ty jména. Tak, vypadá to asi v pohodě. Nikdo si zatím nestěžuje, že bychom byli hlasitostí špatně. Takže, dámy a pánové, vítejte u Proudcastu číslo, jak řekla Baty, ale myslím si, že je to 23. Samozřejmě, jak jinak, než abych mohl... Já už jsem zapomněl, jak se to uvádí, počkat. No prostě, máme tady klasickou sestavu, což znamená naše krásná, ovšem dneska zase nějaká bezkočičí Baty. Teďkej, nepleskej. OK, teď už můžeme. Teďka už je Baty v plné sestavě, už je taková, jakou ji známe. A na druhé straně, tentokrát extrémně, extrémně přiblížený Donato. Zdravíčko, Donato. Zdravíčko. Stop it. To už bylo moc, okej, to už bylo moc. Nepořád láme hlavu, proč máš vlastně sluchátka s mikrofonem, to není tvoje běžná sestava. Preto, lebo dneska, vieš, som chcel aj trošku takto vyčilovať, možno, vieš, tak chcem byť tak v kľude, chcem sa dať trošku ďalej, chcem si proste cestovať. A vieš, chcem byť taký, dneska chcem byť taký mobilný. On machruje, prostě machruje, on chcel zamachrovať. Je taký vyčilovaný chcem byť, vieš, až potom. Takhle, tohle tu kameru jsem si vždycky přál, ale pak jsem si uvědomil, že by mě mohla sledovat při věcech, které nechci. Dneska budeme toto tancovat trošku, však dneska to budou velké věci, vieš. Oh. Takže úplný začátek. Musím
popřát zde přítomnému Donatovi, který asi dva dny zpátky oslavil 26 let. Je to tak? 26? 26, ale cítím se jako čerstvá 13. No, kdyby ses oholil, tak tak vypadáš. Ďakujem ti vám pekne, Kordus. To ještě budu narodeniny, ještě zajtra budem oslavovat. Na Twitchi a tak. A ďakujem ti. Nemáš zač? Potom si pozvaný. Každopádně, Baty, ty máš taky nějaký narozeniny někdy? Jen tak pro jistotu? Já ne. Super. Já nikdy nemám narozeniny, já jsem se vznikla, jsem se nenarodila, to nejsou důkazy. Takže, dámy a pánové, protože jsem se rozhodl, že zkusím opět, alespoň na malý moment, vrátit tento podcast do říše her a multimediální zábavy, tak mě napadla taková lehká otázka vzhledem k tomu, že už skoro končí rok 2016. Už máme 11 necelých měsíců za sebou. Co vám tento rok přineslo největší radost? A co naopak největší zklamání? A tuhle tu otázku jsem na ně vystřelil právě teďka, takže oni musí přemýšlet. Teďka se dívejte, jak to vypadá. Musí to být hra, která vyšla letos? Musí to být něco z tohoto roku. No, jo, já se líbilo trapě Titanfall. Jako, ještě jsem ho nějak extra nehrála, ale prostě já jsem fanda, takže já jsem jako taková nadšená, jo. Ale, co mě zaujalo, byl Project Argo, já nevím, jestli to znáte, je to od Bohemky. Ne. Já vím, trapas, jo. Bohemka! Ale... je to takový, bych mi řekla, Arma CSGO, a to mě teda překvapilo, protože je to hrozně zábavné. Jestli jste hráli Project Argo, je to zdarma během Yashopu, protože to teprve prototyp, jestli to bude mít úspěch, a mně se to teda líbilo. Takže to se mi líbilo. Overwatch vyšel kdy? Overwatch vyšel, obávám se, minulý rok už. I když možná ne, člověče, to byla beta jenom. Od čeho máme internet, že ano? Myslím, že vyšel letos a v tom případě u mě vítězí za všech čarách Overwatch. Overwatch 24. května 2016. Overwatch. A jenom, kdyby se měla v rychlosti prodat lidem, kteří v životě neslyšeli, co Overwatch je? Mhm. Já nejsem za tenhle typ her, ale je to prostě rychlej, kompetitivní prostě zápasy. Kdy si vybíráte hrdiny, prostě jako, hele, je to Team Fortress na druhou, no. A ty vieš, ako sa, nie že skúšajú, ale no, ako sa preverujú takto ako nejakým spôsobom ľudia pri nejakých takých psychotestoch a tak, že ako by ste vysvetlili Overwatch deťom? Alebo ako by ste vysvetlili Overwatch dieťaťu? To je taká otázka. Představ si, že mi 7 let, přišel jsem za tebou a říkám, teto Baty, prosím tě, co je to ten Overwatch? Overwatch. Já neumím rl pořádně. Poším tě, čo je to ten Overwatch? A ty se na mě podíváš dolů na toho rozumného malého chlapce a řekneš, víš, Václave, a spust. Václave, teďka ti přivodím noční můry. Je tam takový muž s maskou, který se mění v ducha a řve daj, daj, daj a pak všechny zabije. Já jsem tak, hrozně levá v tomhle. Tak proto to budu hlát, děkuju. Této Baty. Ty vole, a to ty nehraješ čistě náhodou. Já bych ti řekla, že je to od 16, že to hrát nebudeš. Konec. Ale čistě náhodou nehraješ náhodou takový ty, teď jsem řekl dvakrát za sebou náhodou, fuj Václav, fuj. Nehraješ náhodou takové ty roleplay hry na různých serverech? Ano, teďka. Jak se ti to daří ve chvíli, kdy nedokážeš ani s 8letému Václavovi vysvětlit, co je Overwatch? Já moc s dětma neumím upřímně, umím víc se zvířatama než s dětma. Dobře, tak si představ, že... Naučím tě s dětmi trošku pracovat. Tak si představ, že za tebou po čtyřech přiběhne Václav a dělá haf, haf, Overwatch, haf. Vlastně s tebou asi mňau. A co mu řekneš? A ty nevíš, co je Overwatch? Já jsem o tom nikdy neslyšel. Vůbec nevím, Kordus, co to je. Kordus zná ale Paladins, takže... Team Fortress, to je nějaký tým v pevnostech, to neznám vůbec. Co to je? Co to, jak se to hraje? Jsi hrál Paladins? Ale jo, jasně. Tak víš, co je Overwatch. Hrál jsem Overwatch pro chudé, přesně tak. To je lepší, Overwatch je prostě dobrý. Ta Paladins je už mrtka taková ta pro ty socky. To řekla hezky. A zatímco si budeš připravovat nějaké velké zklamání, které tě potkalo kdekoliv na herní scéně, co ty, Donato? Co bylo tvoje největší wow tohoto roku?
Moje najväčšie wow tohto roku bol tento september, 22. september konkrétne, a to bolo H1Z1. Oho, aké nečakané. Nová mapa v H1Z1, tešil som sa, to ma najviac zasiahlo a to sa mi najviac páčilo. Ale keby som mal ešte mal nejakú takú hru, akože povedať, že ktorá bola fajn, ktorá ma tak chytila za srdce, tak to bolo Inside. Bola tá 2D skákačka. A... Indie hra? Áno. Hej, tá indie hra. A... ja viem, že je to indie. Shots fired. Hej, cítil som to. No samozrejme, Long Dark, nejaké nové updaty. Interlooper, obtiažnosť, to je proste iný svet. Čiže Long Dark, Inside a určite ten H1Z1 na prvom mieste. Mafia trošku sklamala, snažil som sa to prehypiť na Slovensku a držať to takým, jak by som povedal, tak umelo hore, že je to v pohode, dajme tomu šancu a tak, ale repetitívnosť to úplne zničila, takže už to bolo príliš na mňa. Veľmi ma páni a dámy prekvapilo. A Battlefield 1 veľmi, veľmi pekne ma prekvapilo. Akurát smutné je, že keďže sa venujem tak strašne veľa H1Z1, tak nemôžem si vejstovať aim a tieto veci na tej hre, takže nemôžem hrať obidve hry naraz, lebo sú strašne, sú si podobné a sú si aj podobné, aj nie sú si podobné, takže mi to trošku rozbíjalo hlavu. Čiže tieto asi tak zhruba hry, na čo sa veľmi teším, to vám poviem potom neskôr, lebo Kortus určite má zaisté, pravom alebo v ľavom rukáve má pripravenú. Ja nemám rukávy, pretože ja mám teďka speciálny tričko. You have been roasted. ale popravde docela mě teďka v jednu chvíli překvapilo. Fakt je problém s tím, když hraješ různý typy stříleček, že ti to rozhazuje v těch dalších aim. Protože já jakožto totálně neprofesionální lama, tak jako já nic takového pozorovat nemůžu, protože já aim nemám ani v jedné, ale jako působí to fakt to na vás. Tak... Jediná věc, která mi vždycky vadí, je, že se v nějaké hře třeba snažím vykládnit za rohy, což nejde. Nebo v druhé hře se snažím něco zmáčknout a většinou potřebuji hodit minu a odpálím se. Ale jinak střílení mi nikdy nějak moc nevadilo. Jak to teda na tebe působí, Donny? Na mňa to pôsobí tak, ako keby som si striedal frajerky. Ako keby som proste v jednu noc miloval a súložil jednu a potom v druhú noc by som zase bol u nejakej inej a nakladal by som zase nejakú inú. Je to, vieš, strašne mi to metie hlavu. Ja keď som zalúbený alebo tak ja neviem, tak vieš, to je, keď niekoho ľúbiš, nemôžeš ho podvádzať proste niekde inde. S nejakými inými kamarátmi a tak ďalej a kamarátkami. Oh. A presne to chcem, presne to chcem tomu povedať, že keď už mám tak moje srdiečko zasvetené, ty kokos, toto bolo teplé. Moje srdce, keď už je zasvetené proste nejakej hre, tak chcem sa tomu venovať, chcem to mať rád, chcem byť tam naplno. Preto to tak na mňa pôsobí, lebo mi to tak príde, ako keby som si chodeval na špacír proste niekam inám k susedke. OK, tebe by to zmátlo, kdyby si střílel frajerky, mne zmátla tvá odpoveď trošku. Ale OK, dobře. Kortus, si som byl na tomto, tak čo očakávaš odo mňa? Je pravda. Já teďka chvilku přemýšlel, jaký byl môj největší wow. Teďka úplne ten nejaktuálnejší je teda hra Tyranny, kterou bych strašně rád propagoval všude možně, ale to asi pro všechny tyhle hry. Je to rozsáhlý RPGčko viděný ze zhora s neuvěřitelnou hromadou lore, s neuvěřitelnou hromadou historie a informací o tom světě. A ty tam hraješ, je to snad asi první RPG, které výrazně po tobě chce, aby si hrál záporné postavy. Protože ty jsi něco jako regent, nebo prodloužená ruka uchvatitele Kairose, což je prakticky jako... hlavní záporák. To je jako kdyby si hrál jednoho z hlavních poskoků, třeba toho voka, který svítí v Pánovi prstenu, jak se ten parchan jmenuje. Určitě ho znáte, takový ten slavný, pak tam chodí v nějakém brnění a zabíjí tam Aragorny a další podobné lidi.
Kordus, já jsem vedla, jak ta jedla. Jak můžete vidět, znám Tolkiena od začátku do konce. Počkej, jak tam chodí brnění. Jak se jmenuje ten záporák hlavní? Přízvak. Myslím to oko velký, jo. Co tam na ně mrká. Ježíšek, to je... Ježíšek Sauron. To není. Je Sauron, jasný. Sauron. No, tak jako kdyby si hrál prostě jednoho z hlavních poskoků Saurona. Nebo nějakého jiného obrovského fantasy sráče. A ty tam... Můžeš trošku šířit dobro, jakoby udělat různé ústupky, ale nemusíš a víceméně se to po tobě nechce. A je mnohem lepší, když přijdeš do vesnice a všechny vyvraždíš, než když přijdeš do vesnice a řekneš OK, tak jako běžte, my to tady jenom vypálíme a znásilníme vaše zvířata, nebo něco podobného. Ta hra se mi začíná líbit. Mhm. Ale je to extrémně rozsáhlý, je to od Obsidianu a je to taková ta věc, která je prostě 30 hodin plus, pokud pojedeš fakt extrémně super rychle. Což je těžký. To zabijáky, no, tady toho. A pak mě fakt extrémně překvapil Battlefield 1 a Titanfall 2. Titanfall 2 mě překvapil hned dvakrát. Ano? Jo. Titanfall 2. Jsi dal jedničku? Jasně, samozřejmě. A přijde ti lepší dvojka? Jo. Já jsem to sledoval, ale já se vám musím přiznat, pro mě to přišlo příliš futuristické. Mm-hmm. Možná protože to je futuristické. Hej, ne, hej, ale by přišlo to, jako, víš, velmi cudzie mi to přišlo. No, tak hraješ tam... Zajímavé, hraješ tam z vojáka, který má kámoše robota. No, hey, no. Co už. Ale mě to překvapilo, hned, poprvé mě to překvapilo, protože koho sakra napadlo vydat takovouhle hru, 2 týdny po Battlefieldu 1 a týden před Call of Duty. A pak se stěžujou, že nejsou prodeje. No právě. A myslet to je wasted, že... no. Navíc Call of Duty, nebo Bůh ví, jak to chcete vyslovovat. Já to vyslovu stejně vždycky Duty, špatně. Jak by řekl Call of Duty je... Okay. Tak tam je přece jenom, to je skoro stejný zasazení jako Titanfall, že jo? Taky tam máš nějakou budoucnost, máš tam roboty, skáčeš tam, je tam jakoby pseudo parkour. Ještě ten Titanfall to dotáhnul rozhodně dál. No, takže... Kordus, ale si představ, že si teda ten vydavatel takýchto hier a ty musíš prostě úplně presne naplánovať, kedy to vydáš a vieš, to je ťažko všetkým sa prispôsobovať. To je ako keby, ja som streamer a čo náhodou som. A budem teraz dávať pozor prostě, že kto streamuje a kto nestreamuje, aby som mal čo najviac divákov, tak sa fungovať nedá, vieš. V tomhle dá. Akože samozrejme, že toto je trošku iná vec, ale príliš, vieš, oni to berú tak, že prichádzajú proste aj Vianoce a tak, teraz budú prázdniny a podobne, tak prečo to nevíde? Možná, ale... Tady vždycky vychází nejvíc na podzim. Ale ty do toho nevkládáš desítky až stovky milionů dolarů. A přece jenom, když jsou dvě velké společnosti, EA a Activision, které se vzájemně dost sledují a dost si vydávají podobné věci. Tak, ano. Tak za prvé, EA vydá Battlefield 1, což je sice ne futuristický, naopak je to první světová, relativně pseudo první světová, ale je to prostě střílečka. Relativně rychlá střílečka z první osoby. Pak 2 týdny poté vydají Titanfall 2. Což je teda futuristický, ale zase je to docela rychlá střílečka z první osoby. A týden poté všichni ví, že vyjde Call of Duty, což je rychlá střílečka futuristická z první osoby. Oni si tady z nějakého důvodu kanibalizují svoje vlastní produkty. A já ti to povím, kde může být z psychologického hlediska. Kde môže byť ten problém a prečo to takto asi takto to asi aj je. Predstav si, že máš teraz tieto spoločnosti a tieto spoločnosti majú nejaký hype okolo seba. Ja si ohľadom nejakej hry. Ja teraz budem mať nejaký nový nápoj a všetci budú teraz piť môj nápoj, áno? Mm. A ja sa postavím pred ulicu a ty si môj sused a máš tiež nejaký dobrý nápoj. Keď príde doba, kedy ja prídem, napríklad v štvrtok si sa postavím s mojim nápojom na ulicu a teraz budú prichádzať ľudia, áno, a budú vedieť, že Donato má nejaký nový nápoj, poďme ochutnať, ty, Kordus, ako môj sused, budeš
budeš sa pozerať na mňa cez okno, ako ja predávam ako prvý svoj nápoj v roku 2016, tak začneš ma trošku, začne ti trošku zvierať analýk, že je tam nejaká tá možnosť, že ľudia si navyknú na tvoju hru. A ty zmeškáš svoj vlak v 2016. Čiže keď budeš príliš veľa čakať, tak ľudia si navyknú napríklad na to Call of Duty. Alebo si navyknú na ten Battlefield alebo tak. Keď vyjdeš ale na tú ulicu a budeš zdravý a ukážeš, že proste medzi tými nohami máš krásny pár tvrdých potenciálnych ghoul s dobrým produktom. Áno? Tak... Dobre. Okay. Že máš tú limonádu kvalitnú. Ježišmaria, Donato, vole, ty jsi fakt demen. Počkaj, kurva, počkaj. Tak máš jasne väčšiu šancu, že tí ľudia sa v tej chvíli, že si tí ľudia prejdú proste z jednoho obrubníka na tú druhú stranu tej ulice a vyskúšajú aj tú tvoju limonádu. Áno? Možno. Že O tom aj to je, ako vyzerať proste pred tom, že nedávať sa do takej pozície ako nejaká minorita a že proste jasne výjsť do ulic a povedať, že kurva, ja mám a tiež nejakú limonádu. Čiže ja som pripravený, ja som ready vám ju dať hoci kedy. Mne je jedno, kto kedy bude predávať, proste tu som a dajte si. Natlačte sa. Dobře, ale kdybych chtěl teďka použít tvoje terminologii a zároveň uvést do aktuální kauzy, tak představ si, že ty, jakožto Donatos, právě teďka si vymyslel druhý nápoj. Ten první, Donatův střik, se zas tak moc neprodával a spousta lidí si ho jako koupila, ale jako dala jednu, dvě plechovky a pak ho zase odhodila, protože si řekli, že to není zas tak dobrý a postupně ta produkce uvadala. A ty si teďka vymyslel nový nápoj, který se jmenuje Donatovi zlaté gule. A říkáš si, že teďka ho uvedeš, protože tuhle tu chvíli je přesně ten okamžik, kdy se bude prodávat a musíš ho uvést dřív než moje značka. Já jsem už udělal asi 7 nebo 8 velice kvalitních nápojů, které se vždycky prodávaly po miliardech kusech a dodnes je lidé pijou prakticky skoro v nezměněném počtu. A teďka jsem vymyslel nový nápoj, který se jmenuje... který se jmenuje třeba Kordusová lamí šťávička. Proč ne? A všichni... A už jsem to oznámil. Oznámil jsem to před půl rokem, že Kordusová lamí šťávička bude v prodeji zrovna tohohle dne. A ty si řekneš týden před tím, že musíš své Donatovy gulky, zlaté gulky samozřejmě, dát do prodeje, protože tím předběhneš Kordusovou lamí šťávičku, na kterou se v tuto chvíli těší miliony lidí. I když si uvědomují, že Kordusová lamí šťávička je jenom to též, co Kordusová předchozí šťávička, akorát teďka je tam ještě kapka třeba citronu. Kordus, ale já musím jít, já už do toho idem s tím, že já ťahám za kratší konec guliek. Na druhou stranu by si třeba mohl počkat 2-3 měsíce, kdy je trošku suší období a Kordusová lamí šťávička už třeba se v tu chvíli jako nebude tolik popíjet, protože lidé už budou lehonce přesycení. A pak říct, hej, a teďka tady máme Donatovy zlaté gulky, ochutnejte. A pak je tady větší šance, že lidé řeknou, dobře, tak lamí šťávička je jako OK, ale zlaté gulky bychom teda mohli zkusit. Ovzdáš, že plechovka zlatých gulek stojí 60 euro. A vydají se koupit. Sounds like a plan. Zaujímavé. Samozřejmě nikdo nevidí do hlavy marketákům od EA a Activision, kteří si pravděpodobně něco naplánovali v tabulkách a čekali nebo nečekali, že jim to vyjde. Ale prostě mě to osobně přijde strašně divný. A je to velká škoda, protože Titanfall 2 je jedna z fakt nejlepších akčních záležitostí FPS asi tohoto jako, století. Jako získává odvážný, hodně, hodně století. Velké, ale jsi moc odvážný, ale získává hodně velké hodnocení. Se podíváš si obecně na weby a tak. A pak ten já bych si tam velmi rád zahrál nějaký single player určitě, že to by mohlo být zaujímavé, trošku okusit něco z jiného soudka, lebo to je velmi ustrelená. Velmi ustrelená hra, jakože celé tam to, o čem to je a jako to je velké. Nevím, jako
Ten singleplayer by som si skúsil, ale čo som sledoval, ten multiplayer, to ja som si myslel, že pozerám Call of Duty. No, akorát, že Titanfall to měl dřív než Call of Duty. A potom, vieš, Crytek, čo robí vlastne, ako sa volá tá hra? Crysis? Áno, Crysis. Tiež tam sú nejaké prvky neviditeľnosti a takéto veci, mm-hmm. Tak to tiež zase som bol taký, že to ríti, neviem sa v tej hre vôbec zorientovať. Ale tak to je tým, že sa len tú hru nejako nezaujímam. Určite, kebyže sa zaujímam, tak by som vedel trošku tak. Prečo sa veci majú tak, ako majú. No ono, jako myslím, že by si si docela rychle zvyknul. Pokud ti nedělá problém orientovat se v rychlejší akci, tak na ty všechny vychytávky, co tam jsou, si zvykneš docela rychle. Hej, upřímně, mě dělal přechod z jedničky na dvojku celkem velký problém, protože ta dvojka je o dost tvrdší, co se týče ovládání. A jsou tam i jiné věci. A myslím, že jsem to lámila neskutečně na to, kolik mám hodin na jedničce. Mě to tak trošku jako v tople malinko zklamalo, protože jsem myslela, že když už to teda je takový podhodně podobný, takže to tak nechají. Nejsou tam generace, což mě štve, protože jako hrdý pilot desáté generace si teďka nemůžu dělat machra. Takže, no jako, ale jinak všeobecně ta hra je úžasná. To bez pochyby. Asi tam nebylo žádná možnost, že když si třeba dosáhla té desáté generace v Titanfall 1, tak by si dostal třeba nějaký bonus ve dvojce. To je škoda. Ale bylo by to pěkný. Nevím o tom. Tak vzhledem tomu, že tady nejsou generace, tak je těžké. Jsou tady generace? Nejsou. Jak to? Jsou tam levely. No ale, no tak jasně, ale... No máš vždycky levely, které když jsi dolevelil do 50. levelu, tak jsi získal generaci. Tak další 50 levelů pro další generaci, další 50 další až to až do 10. Mezi tím jsi musel plnit úkoly, aby si splnil generaci. To vím. A... No ale tady žádná generace není. Ludia, který... To se mi nezdá, protože já mám jako divné... Nebyly tam žádné tam generace. A já mám co? Fakt jako divný pocit, že už mě několikrát zabili lidi z generace 3. Já vás zastavím, vás dvou. To jsou verte mi, že nevím, o čem rozpráváte. Vy musíte ma aj mňa trošku uviesť. O jakých sakra generáciách rozpráváte? Lebo ne všetci tu hráme Titanfall. Já jsem... Čo to je? To je niečo ako... Prestíž, alebo tak? Titanfall má dohromady, jako kdyby dá se říct 500 levelů. Jakože můžeš dosáhnout, dá se říct, 500. levelu. Funguje to tak, že máš 50 levelů, které vlastně musíš udělat a dostaneš určitou generaci. Ano. Těch generací je tam 10. A potom to znova jde od znova? A pak zase jo. A těch, vlastně v těch stejné generaci si otevíráš zbraně, otevíráš si tohle. A až dosáhneš té generace, tak se ti to úplně celé vynuluje, což na druhé generaci. Ale zase musíš sbírat zase znovu zbraně a takovéhle věci. A takhle to jedeš prostě 10krát. Čiže prestiž tento jako, tak jako například v Diable, ano? Akorát během v tom přechodu generací... V Call of Duty je to prestiž. Možná. Akorát v tom přechodu generací jsou úkoly, které musíš plnit, abys dostal další generace. A některé jsou totálně hardcore. A ještě ta vyšší generace má pak nějaké drobné procento, které se ti zvedne... které ti zvedne pilotovy schopnosti, čili toho hráče. Je tam, myslím, co je tam procenta na rychlost až ne na něco. Takže... Tam si akorát otvíráš ty věci. Ne, tam bylo procentuální zlepšení toho pilota. Tím, že si přišel generaci, tak se ti sice vynuloval jakýkoliv progres, který jsi měl předtím. Ale ten tvůj hráč tím získal o malinko, fakt jako minimální, ale trošku lepší schopnosti než předchozí generace. Což mi přišlo jako fakt zajímavý a je to jako jeden z hlavních důvodů, proč to taky dělat, protože jinak máš odemčený úplně všechno a nevím, jestli ti to stojí za to, aby se dostal G2, ale zároveň musel zase všechno dělat znovu. Tak víš, například... Ale tak tam jde zase o to, že jsi prostě G2, no. Ano, jako, hej. A protože, že jdeš na záchod, pozřeš se prostě těžkým způsobem sebe do očí a ano. A povieš si, že kurva, dneska som nová generácia, dneska som mňa nová žena, wuuu! Vieš, čo myslím? Ta kamera, kde zabrala dneska ten rozparek. Ježiši Kriste. Oh, bože boj. Ale oni vlastně, jsem něco chtěla, jo, oni tam pak přidali ranked systémy. A to oprosto mi přišlo jako úplně zbytečné tam. Přišlo jako, že už nemají do čeho rýpnout, tak to tam švihli. Nevím, jestli jsi to v tu dobu hrál ještě, že tam přidali rankedy. Rankedy,
No, Kodus? Já jsem chtěl říct, že jsem se jenom k Titanfallu vždycky tak jako na chvilinku vrátil, zahrál pár her a pak se zase smazal, ale bylo vždycky zábavný do toho na chvilku skočit. Ale nevím, Ranked, asi jsem si ho tam všimnul, ale nějak moc jsem to neřešil. Co se stalo s mojou kamerou? What the fuck? Jený ne. Tak jak mi tady, to byla. Když už jsi si koupil takovou věc, tak ji nechat si dělat, co chce. Čo jsem chtěl povedať? Skynet to jednou vyhraje. A mu se nelíbilo, že je to moc futuristické. Ne, jinak tě rankedy, aby som povedal. Tak to je easy receptík, ako spravit nějakou hru kompetitivnou, podle mě. To není pravda. Nie? Třeba, no, třeba v Overwatch jsou rankedy. A já je nehraju, já na to nemám nervy. Víš co, prostě to je, tam už o něco jde a to já proto to nechci hrát. Já si chci zahrát pěkně na pohodičku a to, aby po mně nějaký týpek, který hraje se mnou, nějaký desetiletý rusák řval, ty vole, ať si rozklaskavě repiknu tohle, že tohle nebudu jako hrát. Nebo je, že to hraju debilně, na to jim seru. Já si radši půjdu zahrát nějaký pohodový quick play, tam nevím, to neřve. A je pohodka, klídek. Ne, rankedy nehraju, ani CSku, co nehrála. Takový rankedy v Black Hole třeba. Člověk si to chce prostě jen tak v klidu, v pohodičce zahrát. A ta hra vůbec nejde hrát v pohodičce. Dobrá. Furt mě ještě přemýšlím, co vyšlo vůbec z první části roku, co by mě jako tak zaujalo. A jediná věc, co mě napadá, je nový Doom, který byl teda perfektní. Už jsem si ho zahrál i já konečně. A jako... Já ještě ne. Já těžně. A ty high five. Ona nemá čas dávat high five, ona si něco kreslí, co tam čmáráš? Já doháním dárky k Vánocu, kreslím něco tady na Vánoc. Někomu kreslíš dárek k Vánocu? To je hezké. To nám neukážeš, viď? Socky! Jinak kamarád byl teraz v Amerike. A zatím tam není nic vidět. Co to je? Ukaž mi to, já jsem to neviděl. To je Avatar. Auriel. Nebo? Auriel. Okay. Kamarát bol teraz v Amerike a doniesol mi takéto niečo. Volá sa to, že Reese's. Mm-hmm. A... Jo, sladký ako pras. Áno, jebne ma. Nemám tušení, co to je. Ja som to v živote nejedol a Prašu uvidím. Bude to naložené? Paty. Počkej, ešte mám... to je nejaká tyčinka, ne? Ne, to sú také... Kuličky. Áno. A ešte tu mám toto, neviem, či to poznáš. Kompot? Ne, počkej, Kondos. Kombos, to je vlastně baked snacks, real cheese. To zní zajímavě. Jo, takže taková věc. A že vraj, co jsou tu čedarové kusky. Idem si to zkusit. Okej, okay, tak jo. Jste připravený? Ne, ale zkus to. Do toho. Nevím, kde mám žiletku. Cože? Žiletku? Tak on má svoje... Jo. Nechápeš, on sedí u toho kompu. Tak už. Všichni víme, že na to je emocionálně trošku víc navíc než my. My kruté stvůry. Počkejte. OK. Jak chutnal pytlík? Ještě mu zavrla ta kamera. Cítím tu Ameriku. By mě zajímalo, kdo to sahal předtím. Jo, no, teď mě taky na to. Oh shit. Oh shit, cítím strašným způsobem nějaké tě arašidové záležitosti. Vyzerá to jako lentilka. Vyzerá to jako lentilka, jdeme na to? Vyzerá to jako M&M, tak povídej. Tak tyhle jsem neměla. Hoď to tam. Jazyček von? Ano. Dobrý. Bebe, to je sladké. Tak tohle jsem neměla. To je poprvé, co bych viděl někoho, co se tváří, jako kdyby právě sežral citron, ale říká u toho, že je to sladké. Já vám povím takto. Poznáte horálky? No jasně. Mm-hmm. No jasně. Takže já mám také pocit, jako kdyby som jedol lentilkové horálky. Ty se rašitovým máslem, že vevnitř? Tam to je. Nutrie je arašidová záležitost nějaká. Nutrie? Jo, vnutri, aha. Počka? Nutrie, no jasné, to tam je. Trošku za. Tak víš co, když se dělá cibetková káva, což znamená, že kafe sežere cibetka, pak ho vyprdne a ty ho umeješ a vy to. A proč by nemohli nutrie žrát lentilky?
A pak z nej dělá tohle. Môžem, ja len na sekundu odpovedám, na sekundu odpovedám túto priateľovi, môjmu zlatému, ktorý hovorí, že mám na hovno mikrofón. Pozri sa, čo tu mám, hej. Priateli, ale dneska som chcel byť mobilný, takže dneska riešime mikrofón takto, aby som sa mohol pohybovať a tak ďalej. Ja tomu človeku tak strašne závidím tie svetlo. Rakt! Takže tak, aby si vedel, aby si netrpel hovadiny, keď nevieš. Takže... Dobre to je. Ja odporúčam každému, keď budete, ako náhle budete v Amerike, natlačte si rísky. Natlačte si. Jenom... Když už sme u toho Titanfall, ja som sa niečo spomínala. Ježiš, najlepšie to je. Harry, co přinese. Harry, co přinese. Donato. Ne, nebude to. Nebude to kolektor. Jo, bude. Ne. Je mi jasný, že to bude kolektorka. Už jde na to. Už si to nasazuje. Ten sice neuslyší, ale bude blikat. Ne, to je kočka. To není baty. Moment, vteřinku. Mimochodem, u nás se tady říká, že je to sladké jak hovno z nutrie, takže jsem se vlastně úplně nemýlil, když jsem říkal, že to znělo jako, jako že z nutrie a ne vnutri. Tak, moment. Už se to pomalinku chystá. Baty už si určitě zapíná všechny ty věci, které se tam zapínat musí. Teďka nás neslyší, protože si musela určitě sundat sluchátka, takže pojďme jich chvilku pomlouvat. Nic nenapadá. Já s ním nemám veľa, vieš. Já i kdybych něco řekl, tak si uvědomuji, že má pořád doma někde ten bič, který měla na minulém podcastu. Tak sváně. Kordus. To je čekání na Godota. Kordus. Ano. Když se ti naposledy snívalo z baty. Jakože když se mi na ní naposled, oh shit. Oh! Ale je to v pohodě, nemá sluchátka. Když Ano, rychle, Kordus. Problém. Boba Fett! To je Boba Fett! O můj bože, to je pretlak jak svíňa. Čo prdele. Já to musím první opravit, jestli to tady nějak rozpadá. To je mega! To je Boba Fett? Přesně ten to je. A ty prosím tě, že budeš Boba Fett, keď se stretneme. Já bych řekl něco Boba Fetty, ale radši ne. Baba Fett. O můj bože. Hej, co upadlo? To je v pořádku. To se ve futuristické sci-fi stává často. Bez nápojití, jak to tam patří. Sakra, to je nejlepší věc, toto, co jsem kedy jedl, toto je... Ta arachidová záležitost. Ty jas vydáváš věci, prosím tě. A ty nasad si to na hlavu, já jsem zvedavý. Já už ne, že? Dobré to. To nějaký rozdělený. Co zase teďka vytáhne? Prosím tě, kolko taká věc stojí, Baty? Neptej se, nechceš to vědět, protože to nechceš říkat. Asi tak 5,5. Co jsem viděl ceny. 5,5 helma, no. Ale jinak jako... 5,5 tisíc, to znamená kolko... Kde se pohybujeme v eurách? Nad okolo... Tak 180? Okolo 200? Okolo 200, že? No, dejme 80, tomu. 200. Čo si sa posral? Tak to je veľa, to je veľa. Crazy. To je veľa. To víš, ty futuristický technologie něco stojí. Ale to? Teďka si představ, jak je všude prostě tma. Úplná naprostá tma. Ty ležíš v posteli. Jsi nahý. A pořád všude kolem je tma a najednou se pomalinku objevuje nějaké světlo. A k tobě přichází Baty. A jediná věc, co má na sobě, je ta helma. Kámo, vy si představíš, že by si byl děvča s tím, to by si byl znásilněný? Ne, to by mě vůbec nenapadlo, ale mně se víc líbí ta představa, že ke mně přichází Baty na helmě. Ale okej. Chod, dali ti Kordus! Toto vůbec tak nemalo znět, prostě. Teďka nemá sluchátka. OK. Je v tom vůbec něco vidět? No dovol Kordus, ale v tomto by som si nechcel představit děvča, že tak... Neferá, neslyším. Baty, to je OK. Hele, je přesto něco vidět? Jak to vůbec funguje zevnitř? Když to svítí, tak nic nevidíš. Aha, tak to je super.
Kámo, tá webka ma normálne zvrádza, normálne ma, toto je Briti. Hej, zoom! Petra, zoomni ma, rýchlo! Takový nájezd. Jsi zlatá. Už vás slyším. Já jsem si tam narvala sluchátka. Co to kurva? Nic, to je úplně v pořádku. Oh my god. Pati, ty nás počuješ teraz? Jo, smůla, co? Jo, a chcel jsem se tě spýtať. Ako by si reagovala, kebyže v noci ležíš sama, nahá, a přišlo by takéto něco. Počkej, ta otázka byla skoro moje, akorát z toho obrátil. Kordus, já vím, ale nemůžeš to položit tak, jak jsem to položil já, lebo potom se mě bude. Já bych to nepoložil pán, takhle. To pojď se nebo... přitulit zlato. Bobíku. Nazdar, Bobíku. Jo, jo, už se to tady zvrhává. A to jsme zatím jenom řekli, které hry nás příjemně překvapily. Takže já v rychlosti odpovím, která mě příjemně nepřekvapila, protože vy byste mi to jinak vyfoukli a je to samozřejmě co jiného než No Man's Sky. Cink, platíš pivo. No Man's Sky. No Man's Sky. Pojďte do kelu z No Man's Sky. No, my bychom rádi, ale myslím, že každý dostal. Dostal jsem 60 kordus. Já vím. Já ne. Já se přiznávám, to byla jedna. Ty vole, to byla jediná hra, kterou jsem si v roce 2016 stáhnul jenom proto, abych si ji vyzkoušel. Byla to jediná hra, kterou jsem si pirátsky stáhnul. Zahrál jsem si ji 5 hodin a pak jsem ji smazal. A už se k ní nikdy nechci vrátit. Vidíte, a ještě se k tomu takhle veřejně přiznám. Vzhledem k tomu, kolik si her jsem si na druhou stranu koupil, tak myslím, že to není zas taková ztráta pro herní svět. Petra má výpověď a mrzí má to. Už ji nechý. Ne, Petru jsem poslal domov. Už ji nenecháš, už ji nenecháš, aby na ne, tebe... Už ji nenechám, už ji nenechám zaobcházet takto so mnou, už je konec, už jsme stacionární. To je jeho web, to je jeho webkamera. To je jeho webkamera, ona mu neustále zabírala poslední dobou roz... No ty, no, jak jsi nandala tu, jak jsi nandala tu masku, tak začala Donatovi neustále zabírat rozkrok. Protože ona je asi zaměřovaná na ty části, kde se něco děje. Tak nic. Jsem doufal, že to by byla aspoň nějakou reakci. Na broadcastu, to nemyslíš, ale v tom případě, Donny, Baty, co jiného vás zklamalo? A rychle to mám zcela. Jiného, ty jsi mi to sebral, ale tam jde o to, že já jsem to nehrála, že jo. Tam mě hrozně mrzí ta situace, že tohle se může stát v dnešní době. Já mám totiž takhle na záchodě, mám Edge z Loňska, kde je na hlavní stránce No Man's Sky a je tam napsané Indie, úžasný prostě hra, co jste ještě neviděli. A já jsem teďka ten četla ten článek a bylo tam takových věcí, že prostě úplně wow, ne? Úplně si říkáš teďka, pak zjistíš zase, že to byly hromada, z toho byly lži. A mě to strašně mrzí, že tomuhle fakt může dojít, že ti vývojáři strašně moc nalžou a fakt to pak nesplní. Jo, že pokud ta hra nebyla hotová, nebo prostě takhle, tak to mají dát do early accessu prostě, aby je to dál, ale ne takhle. Tak na jednu... Prostě nemají to vydat takhle špatně. Bych udělal lehkého ďáblova advokáta, tak na jednu stranu to, co říkali minulý rok, tak to samozřejmě měl živit nemuseli, že jo? Třeba fakt jako čekali, že to zvládnou. Ale horší to je... Horší je, že to říkali i měsíc předtím, než to mělo být. A jak my, kteří děláme trošku něco kolem her, víme, tak většinou jako... Když to není hotové aspoň půl roku dopředu, tak by se jako nemělo úplně nějak počítat s tím, že to někdy bude. Takže jako tak 3-4 měsíce tam jako vysloveně neříkali pravdu. Ale to, co říkali, ale to, co bylo předtím, tak to třeba mohlo být opravdu čestně jejich reálný plán, ve který doufali, že k němu dojde a... Well, jak to dopadlo, víme už teďka asi všichni. To je tak, keď máš velké oči a održíš si trošku viac, ako vzješ. Oveľa viac trošku. Tak pozri, jedině vizionári a jedině ľudia, ktorí siahajú za svoje hranice, dokážu viac ako tí ostatní, tí, ktorí riskujú, tí, ktorí idú do pretlakov. No, ano? To přesně udělali. Takže jenom, že jsem se tak trošku prsknul, no.
něco podobného. Trošku kosatka, že, Hordus? Ježkový oči. To je něco podobného jako téměř každá hra Petra Molinese. Tedy tak teďka už ne, teďka už tuhle tu chvíli se tak nějak dokázal zbavit toho, že vždycky pozve média, vykecá všechno možný a pak splní čtvrtinu, ale pokud jste sledovali vždycky ty hype okolo třeba Fable, vlastně i okolo Black and White, což byla jako výborná hra, ale stejně před to byla věc, kde vy jste hráli jakoby za boha, měli jste tam jako božskou ruku a ovládali jste svět, dělali jste tam různé, pomáhali jste tam místním kmenům, byli jste jejich bůh, doufali jste, že vás budou uctívat a tím jste získávali božskou moc a zároveň jste tam měli takové speciální velké božské zvíře, které jste pak mohli ovládat a jakoby ho učit nové věci. A i když ta hra byla fakt jako super, tak to, co na začátku slibovali, to bylo tisíckrát víc, než co se nakonec dostalo do finální verze. No a se občas jako stane a hold, zrovna Hello Games to trošku potrhlo nohy. Jsem celkem zvědavý, jak se jejich život bude odebírat dál. Podle mě jejich život se už nikdy v životě nebude uberat nějako dál. Jako oni to malý tým, že jo, to mají 16 lidí. Takže když udělají zase nějakou solidní indie hru, jako byla předchozí věc, to se jmenovalo tuším Danger Joe, nebo Danger něco, a byly to dvě hry o motorkářovi, který bylo to něco ve stylu, jak jsou takové ty věci, že jedeš na motorce, děláš tam různý skoky a podobně a jezdíš tam přes motorový pily a tak. Tak vlastně Danger Joe byl o tom, že ten motorkář je týpek, který v prvním díle je, jak jsou takový ty různý health rides a podobně, takový ty kaskadérský pokusy a v druhém díle to bylo, že on je kaskadér ve filmu. A bylo to vtipný, bylo to dobrý, dobře se to hrálo, udělal to malý indie tým, prodali to na Xboxu, prodali to na PC, fungovalo to. Ale hold, tohle to bylo trošku moc, no. Moc velký oči. Já už tady mám jinak připravenou kytaru, jak si chat dávno všiml. No. Tak to spust, Kordusy! Rozhodně ne, Baty, protože ještě si neřekla, co tebe nejvíc zklamalo, kromě No Man's Sky. To jsem řekla. Stačí, ne? Ne, protože No Man's Sky jsem řekl já. No a nějak jako, možná Division, ale to vyšlo loni na podzim, že jo. Takže čekala jsem něco jiného od té hry. Ale teďka jako letos? Fakt nevím. Fakt netuším. Jako, já tady mám, víš co já hraju? Early Access hry. Oni nevychází letos. Vychází pořád, víš co to je. To je pravda. Neustálý. Daisy. Byl update. Ale trvalo to. No a? Dobře. No na dobře. Dobré je potřeba si počkat, Kordusku. No. Víte, na čase já těším. Ne. Ale ještě nevíme, co ti zklamalo. Já tak to, já jsem akože, to je jasné, No Man's Sky ma zklamalo, určitě ma zklamal Division, určitě ma zklamali nějaké takéto věci. Division ma zklamalo nie preto, lebo akože to, tento rok vyšlo, ale pretože by to nejako neurobili niečo také, čo by ma opäť zaujalo do tej hry. A Division vyšlo letos v březnu. Letos? Aha, březen? No. Tak som to pastel? Pastel som to? Bol to tento rok? Tento rok? No, tak to ma sklamalo. A potom ma sklamal strašným spôsobom Oculus. Sklamalo ma VR celkovo dosť. Fakt? Dosť. Až takhle, jo? Až sklamalo přímo. Ako, ešte, ja som kúpil Oculus s tým, že som očakával, že tretí kvárter 2016, to znamená na jeseň bude vychádzať Oculus Touch, ale teraz zožral teda HTC One, zožralo trh kvôli ich tým kontrolerom. Ale teraz už to bude vychádzať a Facebook a takto, Zuckerberg a ostatní, čo vlastne zvlastnia Oculus a tak, tak investujú zase ďalších, už teraz investovali 250 miliónov dolárov, teraz budú investovať ďalších 250 miliónov dolárov do vývojárov a tak, čiže Oculus vybuchne a predbehne kompletne celý trh, tak som docela zvedavý. A teraz niekedy v decembri budú vychádzať, budeme si môcť kúpiť už konečne tie
Oculus plus touch kontrolery, áno. A otvoria sa vlastne nové dvere, ale doteraz medzi nami kamarátmi, ja si myslím, že doteraz to boli vejsnuté peniaze. Ale čaká nás ešte strašne veľa ohľadom toho. Čiže mňa sklamal teda ten Oculus, No Man's Sky, trošku Division, trošku ma sklamalo aj H1Z1, pretože tam boli nejaké malé problémy. Áno, FPS problémy a tak, proste zo začiatku to nebolo veľmi dobré, ale tak ktorá hra je dobrá zo začiatku. Inak veľmi nie. Nebol som nejako extra sklamaný z hier. Nehral som strašne veľa nových hier. Jenom do na to, co teda říkáš tomu, že to otvírání dverí, jak jsi říkal v tom okulu, ty dotykové ovladače, že by to mělo stát asi 200 euro. Ano. To je jako docela vysoká pálka. To je brána do toho celého světa a ta technologie, která tam je vnitř a to, co vlastně to představuje, to, co to znamená a to, že oni vlastně ty kontrolery budou mít jako jedině oni budou mít jako, nevím, nemůžem to povedať homologizované, to je blbost. Ale normálne akože originálne, áno, vieš, že neexistuje nič iné, čo by si mohol kúpiť k Oculusu. A keďže sú akože iba takto dve tak veľké firmy a samozrejme potom nemáš na výber, Nemáš na výber, čiže oni kebyže to dajú aj za 300, za 400, tak ja to kúpim, ty to kúpíš. No ja ne. Ale akože ľudia, ktorí ako s tým chcú riešiť veci a ktorých to baví, to kúpia. Tak ja pevne dúfam, že to bude vec, ktorú keď kúpime a dostane sa nám do rúk, budeme ju používať nielen nejaké pol roka, ale že to naozaj otvorí ťažko brány do sveta VR pre Oculus a že to prinesie strašne veľa nového. Budeme len plávať a topiť sa proste v kontente, ktorý bude prichádzať, kvalitnom kontente. Lebo oni čo tie peniaze investujú, tak To už začína byť veľké. Určite vám, všetkým, čo teraz počúvate, odporúčam pozrieť si press conference, ktorá bola predstavená niekedy, tuším, že v októbri, alebo kedy v septembri, októbri, a kde predstavovali nejaké nové veci. Ja keď vám to nájdem, ja vám to kúpnem zatiaľ. A postnem vám to do chatu, aj tebe, Kordus, určite si to pozri, to je vlastne zhruba tak hodina a pol, hodina a tri štvrte vysvetľovania, čo sa bude diať a čo sa nebude diať s virtuálnou realitou od Oculusu týchto pár mesiacov. Prichádzajú rôzne nové technológie na to, aby jednoduchšie bolo zvládateľné pre naše počítače vlastne vykreslovať ten VR content, ten obsah. Celkovo ceny padajú. Ceny tak strašne padajú tých počítačov, ktoré je treba. Stále jednoduchšie, menej drahé a náročné počítače a náročné proste setupy treba na to, aby si si proste zahral svoje nejaké hry. Čiže kedysi to bolo, ja neviem, 1500 eur alebo 1000 eur na to, aby si mal možnosť hrať 90 fps stable nejakú hru. Teraz už oni ohlásili nejaký počítač za 500 eur. Takže si vieš predstaviť, ako veľmi onedlho to bude prístupné aj pre rodiny, aj pre proste jednotlivcov, ktorí nechcú tak strašne veľké peniaze investovať. Čiže bude to dostupné, bude tam nový obsah, strašné peniaze sa do toho tlačia a čaká nás veľká doba. Ale som veľmi sklamaný z toho, že ešte stále nedržím tie dve médiá v mojich rukách. Je to škoda. Idem vám to pozrieť. To je výraz. Zjavné VR. Mne sa hrozne líbí, PlayStation VR. PlayStation VR, presne. Mne sa hrozne líbí, jak Pixelores, známý to youtuber, sa tady objevil v chatu, všiml si, že držím kytaru a teďka tady machruje, že na ní určite umí líp a že na ní zbalí baty. A já se obávám, že na ní určitě umíš líp, ale nevím, jestli zbalíš baty zrovna na to. Tam bych doporučoval spíš použít tvůj sexy hlásek, kterým okouzluješ své diváky ve svých top 5 různých věcí, které si někde právě sebral. Ne, já vím. Já nechci urážet, on je to fakt super chlapík a už jsme se s ním jednou takhle bavili, že mu to dává strašně moc práce, než udělá to video a já tomu dozvěřím. Ale
Já na tu kytaru opravdu neumím. Já ji tady držím jen tak, abych... To říká vždycky a pak začne hrát, jako to je tak trapný. Ano, jasně, začnu tady, hrát, říkám, ano, já, začnu vole, hrát, jenomže, jenomže víš co, to je jako kdybych se dal do nějaký super ligy v Counter-Strike, říkal bych, že neumím střílet, pak začal hrát a ukáže se, jako, že fakt neumím střílet. Jako dokážu tam chodit, dokážu tam hýbat myší, ale to ještě neznamená, že něco trefím. Něco podobného je tady s tím, tím dřevem. Taky jako jsem tam štrejchnu správný akord, ale to ještě neznamená, že to má nějaký smysl. Ale ještě těsně předtím, Donato, teďka přišla konečně ta tvoje doba. Na co se teda tak hrozně těšíš, pokud to nebyl ten Oculus? A na tě věci, které jsem postal právě teraz do chatu pro vás, ostatních všetkých. A na věci, které se těším, je určitě Watch Dogs. Určitě teraz tento týždeň budem hrát a budem se velmi věnovat, teda koncem týždňa, budem se věnovat Dishonored 2. A nějakým ještě možno nějakým určité věci. Přijde teraz, čo mám objednaný teda ten Oculus Touch a nějaké věci ohľadom toho. Cordus, to si určitě pozri a keď vás to náhodou zaujíma, určitě si to pozrite. Není to nějaká kokotinka, není to nějaká maličkost, není to nějaký krátký updatík, je to něco velké, obrovské, prebratné. Ak vás zaujíma VR, vložte se do toho, víte, že já jsem ten největší entuziast ohľadom týchto věcí, ako ho já poznám. No, ano, ano, je to tak. A takisto viem, že aj oba ty, aj ty Cordus, vy to máte tiež radi, takže preto o tom práve teraz tu rozprávam, lebo sme taký, jak by som povedal, že je nám to veľmi blízke. Takže pozrite si to, vy, ktorý, čo vás tu zaujíma, treba spo niekedy, keď budete mať čas. A... Máme to tak rádi, viď? Máme to rádi. Wow. Co máme rádi? To je jedno, nekaž to. Máš říct ano. Dobre. Odo mňa všetko, Cordus, odpál to, ja som strašne zvedavý, nejen ja, ale ostatní. OK, tak jo, dáme si tady takovou tu mezihru, Baty, pokud nemáš ještě něco, co bys dodala. Já, jako na co se těším? No. Netěším se na, upřímně, netěším se na nic, já nemám žádnou teďka hru do budoucna, kterou bys těšila. Já se těším na nový update do Arku, a tak ne. To je tak asi všechno. Tak já se těším samozřejmě na Mass Effect Andromeda, protože já jsem fanoušek původní trilogie a jsem zvědavý, co přinesou teďka. Ale OK. Tak sombru do Overwatche se těším. OK. Já se těším na updaty her, které jsou vlastně už tady, takže. Tak jo, tak já to odpálím, lidi. Ještě jednou varuju. Tu kytaru mám, protože to dobře vypadá, ne, že bych s tím něco uměl dělat a vždycky, vždycky takhle mávám z okna na ženy a říkám, hej ženy, mám kytaru, neumím na ní, no to je jedno. Dobře, tohle je nová písnička, budete jedni z prvních lidí, kteří to uslyší. Dopředu říkám, není to ještě dodělaný, potřebuje to trošku vybrousit, tohle ta melodie je prostě ta první věc, co mi napadla, jsou to ty nejjednodušší akordy, které na kytaru můžete zahrát, pokud máte víc než 3 prsty, ale to je jedno. Je to něco jakoby přiznání streamerů, nebo odvrácená strana streamerů, nebo říkejte tomu, jak chcete. Pojďme si to zahrát. Pokud jste streamer, tak to určitě znáte. Pokud jste divák, tak teďka si aspoň uvědomíte, jaké lidi sledujete, že jsme super, skvělí a tak. A upozorňuji, tahle ta písnička obsahuje jedno vulgární slovo a opravdu hrozný humor, takže je to humor. Je to humor, jo? Je to humor. Pšt. Jo, nějaký ten hype pre Cordusa! Já si jenom vydám sluchátko. Tak, a je to nějak takhle, počkat. Mám rád lidi, úžasný lidi. Dělám si prdel, vlastně to začíná takhle. Mám rád prachy, vonavý prachy, zelený prachy a světle modrý prachy. Mám rád prachy, úžasný prachy, šustivý prachy, ale prachy nemají rády mne. Hej! Znáte ten pocit, když stanete ráno, mrknete na účet a je na něm nasráno. Hlavu vám bleskne, s tím se musí něco stát, vždyť vy máte prachy tak rád. Dáte si kafe a na kocovinu prášek, sednete ke kompu v hlavě pár ústej hlášek, vyberete něco, co přitáhne k vám lidi, dvě třetiny kidi a ta poslední jsou židi. Ach jo, vždyť mám rád prachy, čistý prachy, špinavý prachy, ale prachy nemají rádi mě. Nejste sellout, to se vás dotýká, dáte ban každému, kdo vám tu vytýká. Dělám to pro vás, za co mě máte, ale půjde mi to mnohem líp, když trochu zacinkáte. Mám rád prachy, cinkavý prachy, podělaný prachy, ale prachy nemají rádi mě.
Mám rád prachy, cinkavý prachy, podělaný prachy, ale prachy nemají rády, prachy nemají rády, prachy nemají rády mě. Nebo snad nevidíte ten čudlík donaté, tak na mě nečumte, když na to nemáte. Chlapče, to je úplná věc. Děkuji, děkuji. To je úplná věc. Tak na mě nečím, když na mě nemáte. Tak to je taká věc. Toto je nová, toto je nová sellout hymna z československé scény. To není balada o Jardovi Kovářovi. Klid vy tam, že tu. I kokos kodus. No, potřebuje to opravdu hodně dodělat. Prosím tě, ty no. Musíš zobrat nějakou kapelu, musíš prostě jít do nahrávacího studia a musíš normálně spravit z toho nějakou legitimní skladbu, reálnu. Pretiahnuť to, dát do toho nějakou ženskou, která ti zaspěvá strašné soličko nějaké, víš? A tak, a prostě normálně poriadně se do toho oprieť, keď to dáš na iTunes, já ti hovorím, já si to kupím. OK, tak v tom případě tady dole je tlačítko. Jednotky ročetu, kdo by si to koupil? Jednotky ročetu. V tom případě tady dole je takové tlačítko donate. Bude potřeba tak 15 tisíc. To je úplná věc. Tlačítko donate, přesně tak. Oh, well. No, tak jo, tak jo. To je úplná věc. Pozri na tu podporu, Kordus. Pozri, já přijdem normálně do Česka, pojdeme spolu a spravíme hit. Spravíš hit, pokopím tě. A přijde aj Baty a ty bys... Udělám vokály? No jasně. Hrát? To bylo brutálne, pozri se na to. To je mega. Představ si, kdybychom my tři udělali písničku, ty krávo. Já ti hovorím, já bych to mal jako outro a intro song. Všade. A platil by som ti za to, aby som to mohol mať. To môže byť donate sound. Vždycky, když niekto hodí donate, tak proste mám rád prachy. Ja, no. Okay. No, tak to je celé. Takže asi přejdeme do druhé části. Ještě předtím bych chtěl říct, že jsem měl teďka nabitý víkend. Oh, no. A jsme tam, konec her, jdeme na erotiku. Ještě nejdeme na erotiku, ještě jdeme zpátky k hudbě, protože jsem byl na koncertu. Slzy! Oh yes! Já jsem to v životě nepočul. Katarze Tour 2016. Hashtag, díky Lexo. A potom tady mám ještě... Hashtag Lexaurin. Pak tady mám ještě jeden lístek, který... Dobrá, přiznávám, není můj, ten jsem pouze našel, ale je to hezkého mít, můžu s ním machrovat před, kdybych náhodou chtěl zbalit někde nějakou 14, 15, až budu starý chlípný dědek, tak můžu vytáhnout tenhle ten lístek, i když v té době už to asi nebude moc znamenat. Každopádně, Justin Bieber. Mám lístek na Justina Biebera. Prý na něj nebylo tolik lidí, protože ve stejnou chvíli hrála v Liberci Slza, takže většina posluchačů přešla do Liberce. Ale i proto ti... si na ně nešel, viď? Přesně tak, my jsme byli na Slze, to bylo rozhodně lepší. No! Ale potom, v neděli, teď jsem chvilku zapomněl, který to byl den, jsem navštívil samozřejmě čistě ze studijních účelů, abych mohl obohatit vás diváky o něco nového, jsem zašel na věc, která se jmenuje Erotický veletrh 2016. Odehrávalo se to v Letňanech. Toto bude velmi pikantná. Toto bude velmi pikantná témička pro dnes. Počuvám, Kordus, já jsem samé uši. Máš jenom dvě. Teda to podle mě nebylo, ne? No já nevím. Tady donášelo se ke mně řeči typu, že ty erotické veletrhy jsou rok od roku horší. Jenomže to se říká prakticky o čemkoliv, co má víc než jeden rok. A vzhledem k tomu, že jsem nikdy nebyl na ničem podobném a na žádném předchozím ročníku, tak jsem k tomu přistupoval s čistým štítem a s čistým spodním prádlem a neměl jsem nejmenší tušení, co mě vlastně čeká. Byli jste někdy na něčem podobném? Zažili jste vůbec nějaké podobné povyražení, třeba jenom striptease na diskotéce nebo něco takového? Protože já ne, já upřímně ne.
Kromě toho, že já jsem vlastně dělal na diskotéce a tam jednou byl striptease, ale já jsem neměl čas, protože jsem roznášel drinky. Hej, ty dýška byly zajímavější než ty ženský. Mňa veľmi často, mňa akože takto po celom svete všelikde strašne zaujímali rôzne striptizové kluby a takto. Ako nehovorím kurvince, lebo to je hnusné, ale akože striptizové kluby a tak, ako to vlastne všelikde funguje, áno. A napríklad v Holandsku, alebo v Nemecku, v Taliansku a rôznych tých všelijakých možných destináciách. Tak ja neviem, takto keď som akože behal hore dole, tak je takto. Ale teraz, čo vám môžem povedať, Kordus, keď sa ma takto pýtaš, pamätám si, že tento rok som zabehol spolu so Sojkisom, s mojim kamarátom, ešte jedným kamarátom. Sme zabehli spoločne v Bratislave. V Bratislave bola úžasná výstava nahých žien. Rád by som vám ukázal fotky, ale to by bol Insta ban, Insta perma pre Kordusa minimálne. Myslím, že aj pre mňa. Takže radšej nie, ale skutočne nahé ženy na stoloch, v rôznych polohách a tak ďalej. Mohli ste mať baterky, pozerať sa im do vagín. Bolo to krásne. Cože to? Prisahám na moji mati. Fakt, akože, jasné. Taková speleologická výprava. Roztiahnuté záležitosti naplno. Čiže veľmi príjemná, veľmi príjemná. Baty, co ty? Ty jsi, vím, že jsi byla minimálně v jednom striptizovém klubu, protože jsi to dokonce psala i na svém Facebooku. Jo, byla jsem na své strip baru, a to jako, že tam byly holky, to byl normálně pánský strip bar. Pak jsem viděla jako striptiz soukromý, jak ženský, tak mužský. No, jak jako, vlastně zažila jsem několik striptiz pánských a jeden byl fakt strašný. A který se ti více páčí? Jako ty holky, tam jsem se koukala jen tak jako protože hezký holky, nic moc se nekroutí, proč mají tu ty, když kolem ní stejně netančí. Jako bylo takový jako... Ale začala jsem pánský striptease a ten byl naprosto boží. Já jsem hrozně byla k tomu skeptická, říkám ty vole chlap, který se vlní, to je hnus na blití prostě, to je tak asexuální a nemožné a to... Ty vole, ten byl tak hustej, že jsem z toho úplně se potila jako... Tam byl objednaný teda pro kámošku a úplně. Já, ty si pamätáš, určitě si, Baty, pamätáš. Keď prišiel Magic Mike 2, tak to okolo toho bol tučný hypeik a tak ďalej. A všade v mestách, v rôznych mestách, bola proste špeciálne akcie, Magic Mike, objednaný stripteri a takto. Ja som jeden deň... Vidíš, dva sračka. No áno, ale bolo toho strašne veľa. Ja si pamätám, že proste mňa vytiahla kamarátka von a práve pozrieť nejakú takúto akciu. Ja som navidel presne, o čo ide. Ona, že pak, bude dobré, najebeme sa. A ja hovorím, no tak dobre, tak v pohodičke ideme, bude sranda, tak zobereš ešte niekoho, ja zoberem tiež niekoho. Tak sme išli nakoniec my dva a nikoho iného sme nezobrali a prosím ťa pekne, skončil som na nejakom pánskom striptíze, kde som skoro grcal. A akože pozeral som sa na to, že dobre, rozumiem tomu, áno, tam sa hompala gulky, tam vidím nejakú klobásku. Prišlo mi to strašne vulgárne. Ženský striptiz není až tak vulgárny, pokiaľ ženská negrandí na slimáka tvár, áno? Kurva, co sa to za výrazy to neznám, negrandí na slimáka, vole. Nevieš, ako grandí slimák? My si to dokážem predstaviť, ale do prdele. To na to co? ne, ako... akože ženský striptease mi príde viacej taký, vieš, taký honosnejší. Vidieť muža v takom stave... To nezažil toho kapitána. Áno. Ty vole, na slibáka. No to nemůžu. Jako, co se týče toho Magic Mike'a, nebo jak se to jmenovalo, tam ano, to je jeden z těch strašných striptease, co jsem zažila. To bylo tak asexuální, tak odporné a hnusné, že... se mi z toho úplně zadal kufr, jako úplně, bože, to je nechutné, ty vole, ty chlapy, ani jsou chlapy, hele, to, že mají postavu jako hezkou, OK, ale to je hnus kumple spojení s tím tancem. No, byly to takový, jo. A kapitán byl jiný. Kapitán, ach jo. Kapitán.
No. Takže výrazně... On dělá takovou tu bílou uniformu s tou šeltovkou, víš co? To vidíš takového kapitána Baky, tak si povíš, kurva, ten by mohl riadit moju loďku. Ten by ma mohl kormidlovat. Tento kormidlo umí řídit. Já bych se tě objal, já bych se tě objal teraz. Teďka se mi zase připomněli tu hru Tyranny, která je jako očividně od 18 let. A ty chápeš, že tady máme o striptýzu. Ano. Ano, ale tam je jedna část, kdy se jedna postava, se kterou chodíte v partě, s váma baví a říká, že jediná dobrá věc, kterou její otec dokázal, bylo, že přistál se svým kapitánem v matčině suchém doku. No dobré, tak ale to je ale. No, Ríči. Že je to dobrá hra, kupte si to, Tyranny. A nebo to, nebo to můžete vyhrát giveaway, který se pro vás, co to sledujete živě, uskuteční zítra a pro vás, co to sledujete ze záznamu, už máte asi smůlu. Suchém doku. Ty kokos, ty ještě také přidám na jméno pro to, rybacím doku. No, vzhledem tomu, jaká tam funguje kultura s umýváním, tak možná taky. No ale. O můj bože. Očividně jste teda měli mnohem víc zkušeností než já předtím, než jsem nastoupil do tohoto rozjetého vlaku plného erotických dobrodružství, který se jmenuje Erotický festival 2016, nebo erotická výstava, teď už nevím. Já tady jsem si schválně vyvolal program, který tam běžel. My jsme tam přišli akorát v neděli a byli jsme tam asi tak hodinku a půl, což znamená, že téměř všechno, co tam bylo jako program, nám uniklo. Když tak koukám, jsou tady malé šance, že je to možná dobře, protože co se tam odehrávalo, třeba... No, upřímně, tohle to je asi nejdivnější věc, která tady je. Byla tam slavná česká mladá pornoherečka Lady D. Nemá nic společného s D-Tainem, i když D-Tain by byl možná rád. A Lady D a její piss show. Gordus! Což bylo zcela, teďka klidně všichni, co jste tady na chatu, prosím o zlaté sprchy, pokud máte ledničku a můžete tak vyvolat, ale jinak Lady D a její piss show, což mělo podtext ani kapka, nebo ne, zůstane kapka pro každého. Upřímně si to nedokážu představit, jak to tam muselo vypadat a jsem celkem rád, že jsem tam nebyl. Ale to, co jsme viděli my, a co jsme tam zažili a co jsme tam objevili. V první řadě já vám ukážu jeden letáček, který mě tam... Ne, to je slza, to je něco jiného, počkat, tadyhle. Letáček, který mě tam obdarovali při vstupu. Letáček je dostatečně decentní, abych nedostal ban, ale zároveň dostatečně... Až to uvidíte sami, tak možná tady už dlouho nezůstanete. Jenom napsáno tam je, tančí vám Miss Sugar. Takže já teďka poprosím Donato, Baty, podívejte se na chvilinku na náš stream, protože já tam teďka právě ukazuju na kameru. Je se načítal. Počkej, zapněm to. Tančí vám Miss Sugar. Tohle to jsem dostal při vstupu, tady se můžete podívat na detailní obličej a zbylé proporce Miss Sugar, kterou bych popsal, nejsem si zaprvé jistý, jestli je to žena, ale pokud tak ano. Tak Renny, alebo myslím si, že? No, teoreticky... Je to něco jako hodně moc post, určitě ne MILF. Předpokládám, že Miss Sugar je přibližně tak 60-letá babička, která neví, co se svým důchodem, a tak se rozhodla, že nám bude tančit. Buď ráda. Ale každopádně slibuje, že může topless a kontakt strip show a podobné věci, takže pokud jste na postarší ženy, tak Miss Sugar vám právě teďka může tančit i na vašich klínech. Já jsem rád, že na mém ne. No, ale jinak, co se týče toho erotického festivalu, neměl jsem absolutně nejmenší tušení, jak to tam bude vypadat, co se tam bude odehrávat. Když jsme tam vstoupili, tak první věc, co mě okamžitě potěšilo a prakticky to byla asi nejlepší část celého festivalu. Jako pokaždé, když se něco děje v Letňanech, tak tam měli stánky s kávou Illy. Takže jsem okamžitě běžel zakoupit kávu Illy. Ale... Proto jsou zážitky. Byl jsem tam na kafe, na erotickém festivalu byl stánek s kafem, yeah! Jo. Ale vyzbrojen dobrou kávou a třemi kamarády, respektive dvěma kamarády a jednou kamarádkou, vydali jsme se do davu ostatních lidí.
kteří v tu chvíli procházeli výstavištěm. Celý to vypadalo, jako kdybyste vzali některé erotické firmy, které vyrábí různé věci, ať už se jedná o nějaká dilda, vibrátory, speciální nábytky, speciální hry pro dospělé a tak dál. A prostě udělali jako takovou kratší prodejní výstavu. Plus tam bylo jedno velké stage, na kterém se odehrávaly různé programy. Za tu dobu, co jsme tam byli, se na stage objevila jedna travesty skupina. Travesty mě vždycky přišlo strašně divný, nikdy jsem nepochopil, proč na to lidi koukají. V tuhle tu chvíli tam bylo asi 25-minutové vystoupení, kde na to koukali opravdu... 25 minut? Koukali na to opravdu zástupy, jak se tam pánové v dámských šatech se jmény jako slečna Lída a slečna Dolores vytáčí a předvádí tam zpěv Lucie Bílé. Já na tom byla kdysi. Já to nechápu, proč... to je kabaretová klasika, Kordus. Já vím, že je, ale nechápu, proč to existuje. Koníček. Jako nepotřebuje to vidět, ale jako už jsem to viděla. Jako umíš si představit, Baty, že se Dona to oholí, navlékne na sebe kostým a půjde zpívat Lucku Bílou? Jo, stejně jako tebe. Ale já si to představit nedokážu. Ono... Dlouhá noc, je to ona? Ne. Počkej, to je Helenka Vondráčková, to si pleteš, naše české ale klenoty. Ale i Helenka tam je. Helenka okay, tam je okay, taky. Okay, Helenka okay, je tam vždycky. Okay. Takže to bylo poněkud divné a proto jsme se tam mohli zatím toulat a zjišťovat, co se tam děje jinak. Byl tam malý koutek, ve kterém stejně jako na youtuberských festivalech i vy jste se mohli vyfotit a nechat se podepsat od své oblíbené hvězdy. Byl tam Rosenberg? Nebyl tam Rosenberg, minimálně jsem si ho nevšiml. Byly tam některé ženy, převážně nahoře bez, ale přímě člověk, který má rád přirozenou krásu, tam jako nedokázal úplně tyhle ty ženy ocenit. Rozumím. Takže to je... Buď si zvrácený hajzel, alebo... Čtvrtka latex, čtvrtka botox a tak. Takže to mě nějak moc nezaujalo. Kousek od toho byl předváděcí stánek právě vycpávek do prsou. Takový ty hmoty, které jste si takhle mohli ťuknout a zjistit, jaké to je na dotek. To mám už za sebou. Co? Ukaž prsa. Nevídaj, co se má. No? Už máš aspoň trojky? Nemám ráda, že mají chlapi větší prsa, než jo. Takové prsíčko. Baty, myslím, že to u většiny mužů nehrozí. A u těch, co ano, tak ty pak dělají věci na streamu a stříkají na sebe šlehačku a sypou na sebe bramburky. Zdravíme Fetyho, ale ještě jinak... Byly tam pak různé výstavní stánky firem, které vyrábí speciální udělátka pro muže a ženy. V tomto případě udělátka zní docela dobře. Udělátka, kterým se uděláš. Tam jsme to tak rychle jako prošli. U některých věcí jsem dokonce ani neměl tušení, co to je. Dodneska jsem to ještě nezjistil. Já myslím, že tam vzděláš. Já jsem pak jenom viděl ty cenovky a pak mi přišlo, že ani nemá smysl zjišťovat, k čemu to vlastně je. Ruky dobrý, stačí. No, dejme tomu. Docela mě překvapilo, že... Co? Ne. Co? Nic, zaujalo mě to, dejme tomu. Jedno. Okay. Nic, rýpu se v detailech, moc velký, nechci to vědět. Docela mě překvapilo, jak tam ty věci byly vlastně drahý. Protože jsem čekal třeba, že tam budou nějaký speciální výstavní ceny. A oni tam možná byli, ale šli spíš jako nahoru. Což bylo divný. No každopádně... Z těch věcí, které mě tam opravdu zaujaly, mám tady dokonce nějaké letáčky, které vám samozřejmě ukázat nemůžu, ale můžu se na ně podívat sám, abych si připomněl, co to bylo. Jo, jedna z prvních věcí, kterou jsem dostal do ruky, a nevím, jestli se mi tím ten člověk, co to rozdával, snažil něco naznačit, byl letáček Sex Dolls, což jsou sexuální a erotické pomůcky, silikonové realistické pany. Moderní erotické pomůcky a sexy oblečení. A obrázek je převážně různé ty právě realistické pany. To je hrozně zvrhlý. No? Čak pre boha živého. Čak to je výstava právě pre streamerov.
Práve pre ľudí, ktorí trpia nedostatkom spoločenského spolunažívania. Baty, jak se nám dvěma směje potvora. Protože ona ví, že má, protože ona ví, že má kočky právě. Je? Ne, že má vystará. Ty tam máš puga, ty tam máš puga, Kordy. Nemám, puk už je pryč, tady mám takovýho polupuga, to je kreten. Ten všechno... Já tuto... Ten všechno sežere. To není, to není příjemné zvířátka. Ježiši Kriste. Já tuto mám krásně vystaráno, takže já jsem v pohodě. Ušlechtilá to ruka. Z toho musí být zábavy. Ježišmarja, hlavně keď ti ho podávám, že Kordus? No jo, vlastně. Inak minule někdo hovoril někde na nějakom streame, že vy keď se vlastně pozriete na ruky ostatných ľudí, tak je zaručené, že ten konkrétny jedinec, ten konkrétny člověk s tými rukami už někdy vo svém životě masturboval. No a? Někdy jo, no, viď? Kývá ruku. Je to zvláštne, není to zvláštne? Ne. Ne. No dobré, tak potom... dobré, tak můj comeback bude někdy zajtra, uvidíme. Ona je tady docela... Tady je docela vysoká šance, že si poté i ty ruce umyl třeba. Doufejme. No popojedeme dále. To si prosím tě umývá ruky? Ne, mám ne, ty to jasná. To nechceš. Tam jenom ta stuhlá vrstva u toho Donata. Ochranná vrstva na zimu. To se pak oloupe na jaře. Ale poznal jsem takového jedného, který mi povedal, že na čo by som si umýval ruky pre Boha živého, však to je to, to si, však to, ako, umocňujem si svoju imunitu a tak ďalej, proste ja som si neumýval svoje ruky už nejaký ten rok, teda ak sa nesprchujem, tak si tie ruky neumývam. Ja že to piče. Veľmi nepríjemné, veľmi hnusné. No každopádne pro fanoušky Aerofestu je tam dokonce 5% sleva na umělé pany. Akorát upřímně, jako dokážu si to představit pro spoustu lidí, jako že to koupí někomu, jako takový ten komický dárek. Haha, koupil jsem ti umělou panu. Já jsem koupila bratrancovi. Aha, před babičkou to otvíral k Vánocům, to byla taková sranda. Vy se nesmějete. Já jsme věř, jaké to je. Zvyklí, já už jsem jaký si zvykl, Baty. Jaký to bylo, Baty? Já už jsem si zvykl. A co to vůbec bylo? Já jsem se strašně bála. Co to bylo? Teda bála, smála. My jsme... Byla pana se třema prsama. takže taková jako marzovská edice? A modrá. A co babička? Jak vy mi to... Jak vy mi toto v kuse robíte? Já povím něco směšného. Smála se. Teda doufám. A modlila se u toho? Pokřižovala se aspoň dvakrát? Ne, mi babička je v pohodě. Počkej, pojď, ale já to bratrancovi tohle dělám pravidelně, takže... Okej. Okay. My jsme... Já už teraz budem iba k téme hovorit, lebo toto, já jsem úplně na jinej nuotě jsem. My jsme jednomu kamarádovi na střední, tuším, ještě k narozeninám koupili nafukovací ovci. Protože oni se prodávají i takové věci. Hm. No. O čom sa rozprávate vy dva? Ja vôbec neviem. Ja sa cítim, vieš ako sa cítim, ak keď niekomu v priamom prenose ideš dať high five a on ti ho nedá. Teďka by řekl nejaký extrémne nevhodný vtip, nieco o tom, že proč bys měl vedieť nieco, že existují nafukovací ovce, když si Slováky tam máte opravdové, ale dobře, popojedeme niekam inam. Fire! Teďka doufám, že neznáte moje adresy. Popojedeme dál, popojedeme od nafukovacích panen a popojedeme, hele, panenek se zbavíme, ale přejdeme k jiné věci, která se také občas spojuje s dětmi, když ji řeknete nahlas, ale v tomto případě jsou to houpačky pro velké holky. A to je upřímně věc, kterou bych docela chtěl, kdybych pak měl ještě i tu velkou holku k tomu, protože mi to přijde, já nevím, to je houpačka obrovská, která má zároveň... A co na to Andrea, Kordusíny? To mi vracíš za ty ovce a Slováky, viď? To byla poštý. Okay. To bylo moc. Zpět k téme, ospravedlňujem se ti. Jsi mě zranil.
Ne, to... Bude brečet na streamu, vole, zase to zase bude, tyjo. No. Píče, já se teda vidím v rytí, no. Cože? Ne, nevidím se v rytí, ne. Ne, Kordus. S baterkou, jako Kordus, tehdy. Kordus, já vím, že nevím věcí, tak já berem zpět. Okay. No, každopádně, tohle to je věc, která, mně se to fakt líbí. Prostě máš obrovskou houpačku, která je přidělaná na stropě a má to pak, jako, když jsi hravý, může se na tom pěkně houpat. A když jsi hravější, tak k tomu přidáš různé držátka. No tak, a můžeš na tom houpat někoho jiného. Má to hezký podtext, jako, tady je dokonce část, že si můžete osobně vyzkoušet na nějakém penzionu. A tady je potom houpačky pro velké holky. Nečekaná dimenze sexuálního potěšení. Pohodlí pro ženy. A pánové, nemusíte na kolena. Žádné křeče do nohou. Žádné bolesti kloubů. Rozmanitost sexuálních poloh. Hlubší průnik. Intenzivnější zážitek. Volné ruce k další stimulaci. A hlavně výškové nastavení. Mně se hlavně líbí to pánové. Nemusíte na kolena. Žádné křeče do nohou. Vzhledem k tomu, že já pomalinku... Počkej, to není ještě vše, Horste! Co? To není vše? K tomu ještě dostanete druhou houpačku zdarma, abyste se mohli houpat synchronně. A lištičku na sklo! A... co? Já nevím, to tam vždycky bylo. Okej. Okay. Jako ne... myslím... Tady by to byla leštička na jiné části. Nebo, hele, víš co, jak se třeba udržou tady tyhle věci, jako třeba umělá pana, no. To použiješ, a jak to uděláš, jak vezmeš do sprchy a osprchuješ to? Asi jo, to je nějaký latex, nějaká pryš, nějaká pseudoguma, kterou prostě vymeješ, asi? Asi, jak to pryš, to povedal, aby si nikdo nemyslel, že to dobře pozná. Hej, come on. Jako, zkoušel jsem nějaké drobnosti, ale tohle to ještě ne. Ne, Kordus, nechceme nic počuť. Ne? Dobře. Povídej. Já vím například, že se to pudruje. To já vím. Pudruje? Jasné, ten taxi, ten jako keby, taký, ten materiál se určitě musí po vymytí a tak dále napudrovat. Určitými takými pudrami, speciálními na to. A určitě k tomu musíš mít nějaký lubrikant, který nerozkládá zrovna tu hmotu, za který je to udělaný. Ano, na vodné bázi. No. Tak to je ale normální, že jo, to máš i u kondomu. Tam máš taky napsaný, že nedoporučujeme lubrikant na bůh ví jaké bázi, že doporučuji vodní. Ale, okej, okay, no. Tak ono i různé dámské pomůcky mají specializované věci na uklízení a odstraňování věcí z to, se o tom tak divně mluví. Jinak to je gaming talk show, že? Jo, ale víceméně u tohohle si taky člověk tak nějak hraje. Pre boha, to bylo velmi rád. Jsou to hračky pro dospělé. Games. Ej, nevyhnutné k životu, povedzme si upřímně. Existují různé hry, existují digitální hry, existují deskové hry a tohle to jsou prostě postelové hry, proč ne? Že? Podpořte mě. No, okay. Chcete si to odhodnit, no, jasné. Každopádně tohle to mi přijde jako... Navíc mi to přijde zábavný, protože zrovna když nemáte chuť si zašukat, tak se aspoň můžete houpat. Já se nejsem úplně jistá, že je to dobrý na houpání. Je, fakt je. To asi nebude úplně pohodlný. Je to právě super pohodlný. Počuvaj, čima napadlo. Víš, si já jsem to zkoušel prostě na tom sedět. To tam byla možnost se to na tom posadit a můžete se pohoupat. A já jsem si to vyzkoušel a bylo to kurva pohodlný. Já ji chci. A ta houpačka stojí... Kordus! Se bude houpat doma, vole! Nebreč. Kordus! Co je? Si představíš prostě jednoducho, že by si oplodil svou ženu. No. A potom by prostě si splodil svoje dítě a to tvoje dítě by si houpal na té houpačke, kde si houpal svou... Tomu se říká ekonomické řešení, já nevím... Kurva! Tatínku, já se chci ještě houpat. Hele, teďka nemůžeš, teďka se bude houpat maminka. Ale když budeš zlobit, tak ti tam přivážeme. Proč si myslíš, že jsou tady ty pouta na to? Do, no. Ričí.
Dobrý ti. Vidíš ani ekonomickú onu, túto univerzitu nemusíš študovať. Easy posedenie na prátkaste a tvoje problémy sú vyriešené. Proste kruh sa uzavrel, no. Hele, tak ako teoreticky OK, ale ideálne predtým i nejaký vyčistiť. Ježišmarja. No každopádne je to příjemné i pro samotné upání, a nemusíš na to rovnou ani nic dělat. Okay. No, okay. Další část, která se na to trošičku navazuje, a tady mám dokonce navštívenku, kterou i můžu ukázat, protože vůbec nic neobsahuje, je to erotické postele CZ, což byly speciálně na zakázku dělané luxusní postele, které kromě různých ukládacích prostor obsahovaly i jisté specifické ukládací prostory, které jste v případě potřeby mohli takhle jako vysunout a oni na vás udělali ping a pak pokud jste byli žena, tak jste si mohli dělat to, co si ženy dělávají a určitě měli i nějaké verze pro muže. Kortus, já jsem si to akorát představil, to je must have, to je must have. Co to sakra je? Ale jak chcem vědět, přesně čo je to ping, chcem vědět, ješ, top ping. Presne, čo hovorí Maty. To je... To je nejaký vysúvací penis, taký teleskopický, taký, že... Presne nieco takovýho. Prakticky sme teďka ukázali, jak vypadá tvoje webkamera. Jestli máš... Úplne vidím toho dodata, jak má na tom monitoru napíchlej ten vysúvací penis a jenom sleduje. Hele, vlastně asi bych si radši koupila postel, který je lednička, ale už se tady taky taková prodává. Já si myslím, že žrádlo v posteli je taky boží a pivo po ruce. No, tam byly i možnosti, že tam do toho můžeš zakonstruovat jako ledničku, můžeš tam mít trezor, můžeš tam mít ještě různé další ukládací věci, o kterých se normálnímu člověku z posteli ani nesní. A zároveň tam můžeš mít i dildo. To je jako takový bonus. Akorát, když jsem se pak koukal na ty stránky, tak taková postel na zakázku. Fakt luxusní, úžasná, z perfektních materiálů, nádherně sestavená. Prodává tady, ne? Prostě postel vašich snů, a to i třeba bez toho přidaného dilda, tak stála kolem 180 tisíc. Tak to se prosím tě pěkně, můj casting couch může jí schovat. Na tom se jednou také posedím. Ježiši Kriste. Hej, slibuješ mi to už rok? Tak ale, to bylo hned na začátku. Kordusko, musíš přijet do Bratislavy. Tady si sedneš na gaučík, já ti dám, porozprávíme spolu. A teďka, Ježiši Kriste, Kordus na mém gauči, o bože, rychle musím koupit nové potahy, ať mi to tu nezamaže. Daj, Kordus, já bych som ho velmi rád, to by bylo pro mě velké. Já bych se taky rád podíval do Bratislavy. To by bylo pro mě velké. Možná ano. Víte? O můj bože, pánové, to je tak tebý. Pravda, Baty, musíš jít s námi. Uděláme si zájezd do daleké Slovákie. No, to jsou ty luxusní postele a různé sedáky a podobné věci. A pak jsem tam ještě dostal z nějakého důvodu slevovou kartičku na nákup zboží a zapůjčení kostýmu ve výši 15%. A jsou to různé divadelní a vtipné kostýmy, ale zároveň je tam i jistá erotická sekce. Ty tam měli také takové malé předváděcí pódejko, kde byly tři slečny, jedna byla jako nějaká sestřička, druhá byla jako nějaká, nemám nejmenší tušení, nejspíš striptérka. A pak ještě jedna, což nedokážu vůbec zařadit, vypadalo to prostě jako obyčejná noční košile, ale asi to bylo sexy. A měli tam právě prodej různých kostýmků a podobně. Tam se mi docela líbilo. Tam možná se na jejich stránku podívám, ještě kdyby vás to zajímalo, je to prostě půjčovna.kostýmů.cz, ale kostýmy tam prodávají. A tam mi taky přijde jako fajn, protože já jakožto člověk, který třeba sleduje různé anime a sleduje různé filmy a sleduje různé věci a má jako představivost a podobně a má rád cosplaye, tak jako mě by se fakt líbilo třeba někdy obohatit. Není cosplayerku, vole. Obohatit svůj téměř neexistující sexuální život tím, že ke mně někdo přijde třeba, já nevím, mi se hrozně líbil takový kočičí kostýmek. V Titanfall helmě, že jo? Ale nepovedz, Kordus, tak to...
Samozřejmě Titanfall helmě. Já se zblázním s těma. A kdyby si na té Titanfall helmě měla ještě kočičí ouška, tak prostě už jenom... To už by si ke mně nemusela ani... Kočičí ouška na Titanfall helmě. No jasně. A to už... Pro boha, s kým se to baví. Ale to už by si ke mně nemusela ani chodit. To by stačilo vidět, už bych to jenom utřel a mohla by si zase jít. Dobré. Tak jo, popojedem. Dobré. Ale Baty, ty si povedala, že najdi si cosplayerku. No. Najdi si cosplayerku, Kordus. Baty, co děláš dneska večer? Já se nepočítám jako cosplayerka. Řekla osoba, která byla několikrát jako cosplayerka na Kotaku a podobný místech. Boba Fett hněď vedla. Ďalej, ďalšia vec, ktorá mi napadá, Kordus na začiatku spomínal, že viem si predstaviť, keby za mňou prišla taká dáma s takou Boba Fett helmou. Kdyby úplne stačilo, kdyby prišla nejaká dáma v obleku třeba, ja neviem, Catwoman? Keď sa na to pozrieme z psychologického hľadiska... Ale nesmiela by si brát bitch, ideálne. No prdele, to je to. Ne, bitch necháš doma. Oooo, zklamal. Možná popojedem. Okay. Protože tohle byla poslední věc, kterou tady mám. Pak tady mám ještě PNGFX, což jsou Pornographics is a creative clothing brand with love for blablabla. Prostě to jsou trička, čepice a podobné věci, které obsahují vtipné, ovšem pornografické narážky. Takže tam bylo jako... Bylo tam něco jako you need to make it deep. A pak tam byl takový jako obrázek, který byl připodobněním něčeho jiného deep, co by se objevovalo v různých pornografických filmech a seriálech a tričkách. Nejsou to takové ty wannabe vtipné, takové ty jako žirafa na penis a tak ještě? Ne, tohle ne. Tohle to bylo právě docela hezký. Tohle to bylo takový distingovaný. Pokud máš ráda... odvážné věci a nestydíš se v nich jít ven, tak by si takové triko klidně mohla vzít. To nebylo jako něco, co by si musela tajit v šuplíku a doufat, že když to jednou vytáhneš a ukážeš to svému příteli, že ještě zůstane tvým přítelem. Respektive přítelkyní, záleží na tom, se kterým pohlavím teďka mluvím. Proč se Donato se začal usmívat, když jsem zaště říkal to přítelem, takže to mě tak jako mate. Ale to nevadí, protože jsme zvyklí již 22 dílů, že... se tady dějí různé věci. Člověk si tady zvykne na let, co věř mi. Právě. No a bylo tam docela dost různých modních značek, které koketují s pornografickou tematikou. Byly tam třeba kšiltovky, které měly na sobě, to nebyl normální tisk, vypadalo to jako lehce prostorově, jako kdybys to tam vytlačil nějakou pastou. Takže to, ne, jako jenom jemně. Jako takový jako jemný vroubek na tom. Že to nebylo, jako kdyby tam mě normálně nastříkali, ale... Tohleto slovo se dá těžko používat ve chvíli, kdy se bavíme o podobných věcech. Ale nevypadalo to, jako že by to tam bylo třeba nakreslený fixkou, ale jako že to tam bylo nakreslený třeba zubní pastou, že to mělo jako takový jako výstup. A ty byly jako hezké a říkal jsem si... To nemá boží výraz! Já jsem si dokonce říkal, že bych jednu koupil a dal jí jako dárek k Vánocům Mazarinimu. Protože Mazarini má humornou odpověď na cokoliv, tvoje máma. A tam byla právě kšiltovka, která na sobě měla takhle napsáno tvoje máma a u toho takový jako zprostý kosočtverec. A jsem si říkal, že to by byl dobrý nápad. Ale ještě než jsem se stihnul zeptat, kolik to stojí, tak tam přišel jiný člověk, zeptal se, kolik to stojí. A slečna mu s celá vážným výrazem odpověděl, že 800. Tak jsem jako tak pomalinku odešel zase pryč. Takže 800 za kšiltovku s takovým nápisem není úplně asi to, co bych dal. Co se děje v tom chatu? Proč tam hážete teďka ty divné úchylné Donatovy výrazy? Proč je tam háže Donato? To je taká interná naša strana, Kordusíny! Oh, můj bože. Tak ale o jakých veciach rozpráváš? To jsou velké věci. No. Hele, a byly tam poníkovský ocásky? Poníkovský zrovna ne, ale jiná zvířátka ano. Tam byla totiž ještě speciální sekce, ke které se za chvilku dostanu. Protože ještě předtím na té hlavní části, bylo taky možnost podívat se, jakým stylem se točí 3D porno. I když
není to jako 3D, je to stereoskopie, takže pořád vlastně je to pouze plocha před váma, která má hloubku a nemůžete se tam jako koukat kolem, ale aspoň jsem tam sledoval, jakým stylem se to natáčí, protože tam byla pak i ukázka přímo natáčení, kdy, ne, tam nějak, kdy tam nějaký muž, který tam byl součástí toho týmu, tam ležel na kanapi, nebo tak jako polo ležel na kanapi, měl zastrčený obrovský černý, podivně tvarovaný, co si nějaké pseudodildo, nevím, jak se ta věc, nevím, jak se tomu odborně říká, bylo to gumové a mělo to na sobě takové jako bublinky. Baty, nevíš, jak se tomu říká? No prostě nějaký umělý, no to není jako penis, vypadalo to prostě takový jako, no, prostě umělý tvar, který ženám dělá dobře. A byla tam herečka, porno herečka, která tam předváděla, jak by to vypadalo. A tam byla ta stereoskopická sestava kamer, která to natáčela. A to bylo jako nádherný udělátko, byl to takový divný čtverec, byly tam vsazený dvě kamerky, které vypadaly trošku jako GoPročka, a pak dva lasery, které vlastně zaměřovaly hloubku. A taková fakt jako hezká sestava, celou dobu to bylo někde takhle v úrovni toho muže, přibližně v úrovni jeho hrudi, aby to teda jako simulovalo jeho pohled. A žena to tam předváděla v reálu, zatímco za ní bylo plátno, na kterém jsme mohli vidět, jak to chytávají ty kamery. Tam to bylo viděno jenom ve 2D. Byla to předváděcí akce, nejsem si jistý koho, nějaké české firmy, která se zaměřuje na tenhle ten typ natáčení. A mohli jste si tam vyzkoušet i jak to vypadá opravdu, když jste si nasadili ty brýle. Trošku mě zklamalo, že ty brýle byly vlastně na funkce Samsung Gear, což je vlastně, že vezmete telefon Samsung a vložíte ho do takového plastového udělátka, dáte si to před oči. Nevím, jestli je... Neskoušel jsem to. Nevím, jak tohle to je kvalitní, ale... Je to asi ta nejlevnější varianta, když chcete vyzkoušet nějaký VR? Nebo já jsem například, já kolko mám, já už mám rok, já už, ne, já nemám rok, já mám asi 2,5 roka prostě virtuálnu realitu doma, já jsem v životě nezapol porno na tom. Porzus, já vůbec nevím tyto věci. Co se tam zapne? No, to bylo, no. No, nebyly to jinak Samsungy Note 7, to se nebojte, takže... Tam nehrozilo, že byste si to vyzkoušeli a vybuchlo vám to do ksichtu, aspoň doufám. Ale byl to zajímavý zážitek. Slečna tam teda chvilinku prováděla felaci umělého údu, pak tam chvilku tak jako kroutila po prsím, nakonec tam ukázala, kam si dokáže strčit prsty a to bylo celé. Ale... Ona jako... je tam fakt strkala? No jasně. Taky lajtík to byl, hej, taky lajtík. No tak lajtík, víš co, vemeš, odhalíš, roztáhneš, zarazíš, vytáhneš, ukážeš, odejdeš. Nevím, až to ale, máš tak hardcore. Ale tak jako byl to víceméně erotický festival a ukázal tam, jak se natáčí porno, takže to... Vole, to bylo čisto bez lásky? Člověče, ona se... Já myslím, porno že bez lásky? Já myslím, že ona k tomu, černému čemusi, co tam předtím fajčila, měla určitě dobrý vztah. Určitě tam probíhaly nějaké jiskry. Byli to kamaráti. Jo, jiskra, hele, tam by určitě jiskra přeskočila, kdyby ta věc nebyla z pryže. A protože pryž nevodí, tak tam ta jiskra úplně. No. Ale jako to zařízení bylo zajímavý. A pak tam byly dvě krátké zóny, které byly na stranách toho velkého předváděcího, ty velký stage. Jedna část byla normálně bar, kde jste si mohli koupit šíšu. Čili vodní dýmku a mohli si sem pokuřovat. A druhá část byl BDSM koutek. A zatímco na hlavní stage skončilo představení travesty a pak tam přišli nějací chlapíci, kteří tam ukazovali, jak se dokážou zvedat na hrazdách a podobných věcech. A předváděli tam svá vypracovaná těla, byli nahoře bez, prakticky nahoře bez čehokoliv, tam měli jenom svaly, nic jiného. Tak my jsme zamířili do BDSM sekce, kde jste mohli na jedné straně jste mohli zakoupit různé věci, jako byly obojky, bičíky,
různé věci, kterými ženu umlčíte, různé věci, kterými umlčíte muže. Byly tam právě zvířecí ocásky. Takže pokud máte rádi, když za váma přijde vaše partnerka či partner po čtyřech a vrtí na vás třeba liščím ocáskem, tak tady jste mohli... Ano, přesně tam. No, ale to musí být top. To musí být strašný top. Upřímně, mně se to docela líbí. Mně to přijde strašně sexy. Cože? Ta představa je naložená, ano. Mně přijde hrozně sexy normálně ženská, která je nahá a má, když se otočí, tak má prostě jako ocásek. Já se to nemůžu! Když má ocásek z kostrče, bych ho normálně brala, ty vole, z prdele, ty vole, to není věc pro... No, ale to nepoznáš, že jo? Když se nepodíváš do detailu. Vidím, že jí trčí něco z prdele. No to nevidíš, protože jak je to tam správně zastrčený, tak to tam prostě... Dobře. Je to prostě sexy, shut up. No a pak na druhé straně byla taková jakoby herna, kde jste mohli... Hele, já. Asi takhle. Mám tady ceník. Tu hernu obsluhoval jeden muž, který si říká, ty vole, Mr. Al něco. Jsem teďka zapomněl, jak on se jmenuje, ale já to v rychlosti najdu, protože to určitě tady bude někde v programu. My potřebujeme jeho jméno? Určitě ano, protože pokud někoho z vás zajímá BDSM, tak to je člověk, na kterého byste se mohli obrátit. To je taky konusto dobrý kamarád. Kámo, pojď zmrskáme si nějaké ženy. Ne, ale já osobně jsem rozhodně, já nejsem na takovéhle věci. Ale mě to zajímá čistě, protože mě to zajímá, ne protože by mě to nějak vzrušovalo. Ale on je docela velké jméno v tomhletom žánru. No to je jedno, nebudem to řešit. Ale... Dobré, Baty, teda se pozri byl na Kordusovu fotku. Čo má na Skype, pozri se, jak se pozerá a představ si toto všetko, čo k tomu povedal. Ne. Kortus, ukáž svou fotku na Skype. Já nevím, co mám na Skype. To jak jsi v těch okuliaroch. Ježi, kterou? To jak se pozeráš, jako... Moment, já to zkusím najít, počkejte, vteřinku. Počkejte, já mám otevřít Skype, ano. Jej, v okulárech? Já ho mám bez okulárů. Já už ho tady v okulárech nemám, ale to už mám dávno jinou fotku. Tohle mám horší dokonce. Ale myslím, že vím, kterou myslíš. Takovou tu černobílou, že jo? Ano, černobílou. Ty bláho. Tak moment, já ji zkusím najít teda v rychlosti. Tohle, ne, tohle je jiná. Jsem ji kdysi dávno používal i na svém Facebooku, takže... No, zatímco budu hledat, tak já se zkusím ještě zároveň i... Zároveň zkusím i vyprávět, co tam bylo dál. Tam já jdem rychle pro pitě, něco jsme. OK, tohle to tě nemůže ujít, tak já na tebe počkám. Mimochodem, Baty, jenom já vím, že určitě si nenecháš úplně zabíhat do tvého soukromí, ale co ty a nějaké drsnější hrátky? Wow. Co? Já si třeba myslím, že dnešní mladí jsou strašně prudérní. A ty jsi tady teďka, že mi můžeš dokázat opak. Co myslíš tím prudérní? Co ti myslíš? Jakože mají hrozné problémy mluvit o nějakých věcech, představit si nějaké věci a hrozně rychle všechno, co se jim zrovna nelíbí, odsoudí a dneska, tyjo, třeba... Hele, třeba ta část, kdy se začaly objevovat různé nahé fotky mladých youtuberek, tak no. mě bylo fakt jako celkem nepříjemný, jak spousta lidí na to začaly reagovat stylem, že jsou to kurvy a podobné věci. Protože to mi přijde jako totálně ujetý a tím myslím, že tyhle ti lidé jsou prostě neuvěřitelně prudérní. A třeba, nebo když se třeba... Svoje nahý fotky ven, to není jako zrovna úplně dobrý. No, není to dobrý, že se to objevilo, ale rozhodně to neznamená, že ty osoby, které na nich jsou zobrazené, že mají nějaké jako... problémy, jak naznačovali většina komentátorů. Nevím, já tady, to je to tak trochu minulo, tady tohle, takže... Já tu fotku nedokážu najít, sorry, Donato. Je to pohodička. Každopádně vrátíme se k tomu v rychlosti. Byl tam teda ten pán a byla tam jeho slečna,
která je zároveň jako slečna otrokyně. Ta tam procházela nahá a měla tam ceník. Měla tam ceník různých úkonů. A pokud jste byli bohatí a odvážní a chtěli přímo na místě něco vyzkoušet, tak vteřinku, já ho hned najdu. Já tady mám teda jenom v anglické verzi, ale já ho najdu a zkusím to nějakým stylem i přeložit. Konečně vím, aké to je, keď prídete na Proudcast a Cordus akurát rozpráva něco zvrhlého. Konečně vím, ako sa asi zhruba cítíte, že čo to kurva, kam jsem to zase došiel? Čo to za krána se robím? Něco na ten způsob. Jinak to skoro odpadol. Jinak přesně, jak teďka napsal MCXD, vydělávat si peníze ukazováním svého těla může znamenat kurvy. Ve chvíli, kdy někdo pošle někoho... Co je? Nebo jak by řekla Donatova matka, jak jsme zjistili radodajky. Ale, ale, pamatuju si to, maminka se ve mně zapsala. Ale, tady je problém v tom, že to jsou prostě fotky, které poslali nějakému klukovi, protože prostě takové věci se dějou v reálném životě, smiřte se s tím, kurva. A ten dotyčný je pak dal veřejně. Takže tak, ale zpět k BDSM sekci. Vrátíme se zpátky k tomu důležitému. Já tady jdu najít ceník. Jak říkám, pokud jste byli dostatečně... Konečně vím, že v životě důležité kortus. Pokud jste byli dostatečně bohatí a odvážní a měli chuť si... Ježiš, teď jsem narazil na tu fotku paní slečiny otrokyně. Měli chuť si něco zajímavého vyzkoušet, tak... Ceník vám samotný neukážu, protože jsou na něm věci, které by neměly být vidět zde na online streamu. Ale! Cena. Vše, co... Jsou tady různé věci. Je to dělené do 4 sekcí. Přičemž první 3, pokud jste si je chtěli vyzkoušet, tak 5 minut stálo 200 korun. Vzhledem k tomu, že to bylo tak jako poloveřejné, tak tam byla jako možnost, že by se prostě 10 lidí mohlo složit. Mohli složit, ale 5 minut stálo 200 korun. A 3 sekce, které to obsahovalo, byly rozřešené jako pro průzkumníky, pro hráče, anebo pro drsňáky, pro drsné muže a ženy. Například... Kordus, čisto hypoteticky, kam by jsme išli, co by jsme robili? Mně osobně se hrozně líbila část pro hráče. A ne proto, že to jako pro hráče, jakože hráč jako her, ale prostě jakože je to... No, uvidíte sami. Já bych som hneď vytáhl baterku, neboj se. Nebo Baty by mohla vytáhnout teďka baterku, když jí má na té hlavně. Co se týče průzkumnické části, tak to je jako relativně nuda. V BDSM sekci je to prostě něco, co okamžitě čekáte, že ano. To jsou věci jako třeba doteky po celém těle a lehké plácání po zadečku, tanec na klíně, dívka si sama hraje až do orgazmu a tak. Prostě takové ty běžné věci. No, ale pro hráče, a to hned první věc, která se mi tam líbí, je, že jste mohli sledovat něco, co se běžně vídá pouze pokud jedete do Thajska. A to je... Masáže. Ne, to je vystřelování pingpongových míčků nebo ořechů z vagíny. To je přesně to, co bych chtěla vidět. Já osobně bych se na to podíval jenom proto, že mě zajímá... Já vlastně nevím, co mě na tom zajímá, ale podíval bych se na to. To je prostě něco jako... Kordus by hrál. Kordus by hrál basketbalový kůž. Na pingpongové míčky. že skóruješ. A to by bylo dobrý hrát pingpong, prostě. Ne, to by bylo jak squash takovým se způsobem. Vy prostě hrajete proti zdi, která na vás hádě to míč. No. Ale já fakt nevím, proč mě, nemám nejmenší tušení, proč mě to zajímá, ale bylo by zajímavé, prostě, byla by to taková ta věc, kterou si můžeš odškrtnout seznamu, viděl jsem, můžu žít dál. Baty, klidně to řekni nahlas. Baty už nás tady upozorňuje, že už 2 hodiny uběhly. Já potřebuji ty spát, už je totiž 10 hodin, to bylo 3 zdrav práce.
Pak jsou tady třeba umělecké věci. Teďka Baty, no. Jak vidíte, maluje štětcem, ale pokud jste dali 200 korun, tak slečna vám mohla něco namalovat svojí vagínou. Fuj, jak to vypadalo? Já nevím, nikdo nedal 200 korun. Možná by to vypadalo, jako Donato říkal, ten roustěný slimák, nebo jak to bylo. Akorát v tuto chvíli by měl barvu na sobě. Upřímně si nedokážu představit, jak ten obraz vypadá. Pořád mi tam vychází, že ten vzor je prostě celkem daný a že tam nemáš moc šancí se odchýlit. Možná by se zdivil. Asi jo. Možná bys tam strčila štětec a... To mě nenapadlo vůbec. Já jsem myslel, že to je prostě jenom samotná ta... Ty vole, no jo. Měli jste se složit, hele. OK. To znělo jako dobrý deal 200, ne? Řekl, se dalo, takový hezký obraz nějaký, ne? Já si to musím... Ty vole, takovej value, brácho! No? Tohle to musíme zkusit. By se ti to mohla i podepsat. Já bych tě hněď toto podpísal, hněď. Jinak ta lama za mnou, to je opravdu malované rukou, to není nic z toho, jenom pro jistotu. I když, co já vím. Hej. Momentík, tak já si tady najdu, já to tady mám ještě jednou. Tak lepší, tohle je vidět líp než na tom počítači. Byla tam zvláštní možnost. Tohle to nechápu. Byly tam různé hry a... Tetris. No, nevím, jak by ta nahá žena dělala Tetris, ale tady je třeba... Kládali by se do sebe. Já to vůbec nechápu, jak to může vypadat, ale když to přeložím z té angličtiny, tak to znamená, že lahev je zavěšená na její vagíně, která je postupně naplňovaná vodou. Tam si neumím představit, že je to hra, ale možná lidé, kteří mají rádi BDSM, si tak hrají. Je to takové to, že jim nafoukne tou vodou? Jsem viděla v nějakým debilním pornu. Já ne? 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 No, Paty, tvoja historie prehliadaču. Jo, takhle. Je chrumkavejšia jako tato chrumka. A jaké jsou ty chrumky, to si ještě neřek. Dobré. Ano. Dobré, to je také sírové, také... Něco, co zní jako ruské lentilky, to taky nebudu o tom přemýšlet. Pak tam bylo něco, anglicky je to Fire Pussy Fontaine. Že jako zapálená vaginální fontána. Ohnivá vaginální fontána. Takže také nevím, jestli to znamená, že třeba jako napuštěný vodkou? To by mohlo být docela ohnivý. Oh, to se dokážu vůbec představit, ty vole. Můžeš si představit při nacvičování tohto, všetky popáleniny a tak dále. Všetko muselo nastať. Ty myslíš hned na bezpečnost, ty vole. Ale já vždy, já odkedy jsem na tomto podcaste, vždy musím být ten zodpovědný z vás dvoch. Mně se líbí teďka komentář, ty krávo, ale to za 2 kila? Ty to je lepší jak cirkus. A pak, pokud jste chtěli, protože normálně do těchto těch věcí není vstup zvířátkům, takže pokud máte doma pejska, tak jste to museli nechat doma, ale pokud vám to bylo líto, tak jakožto člověk, který zaplatil 200 v této sekci, tak jste slečnu otrokyni mohli vzít na vodítko a 5 minut vodit po výstavišti. Ty vole, sotva mě máma vždycky vytáhne na procházku se psem, ještě k tomu, abych vodila nějaký ženskou po výstavišti, jo, to určitě. No pak tam byly takový ty drsňáci, ale to je klasika, že jo, to jsou prostě různé jehly, vosk, olizování bot, protože proč ne, asi, já nevím. Tohle to je, já vůbec nevím, co tohle je. Co je brush washer? Jako štětcový umývač. Brush washer. Možná nějaké šťourání se... Ty vole, to je ta, to je vymývač flašek. To je taková ta věc, kterou narveš do flašky, vymeješ ji a pak tu flašku vyleješ. Cože? Tak tohleto jste mohli strčit slečně tam, kam slunce nesvítí. Já nevím, co z toho ty lidi mají, když to tak čtu. Je to vlastně trošku děsí. Možná jsem rád, že to tam nikdo nedal, ty 200.
Ale pozor, počkej, to... dvě stovky bylo jako, že aby si vyzkoušel jednu věc z toho? Ne, prostě 5 minut, můžu to kombinovat. Lol. Takže pokud si chtěl, tak si minutu mohl vodit, minutu vymývat, vymývače na flašky. Oh, oh my god, ale tohle to je hezký, tohle to je fakt hezký, tohle je super. Na části 30. položka v seznamu v ceníku. A to je Roztomilý vlastně, to je jak z pohádky, klečení na hrášku. Doslova klečení na hrášku. Kneeling on peas. Ano, mohli jste rozsypat hrách a nechat slečnu otrokyně na něm klečí. What the fuck? To je top. No a čtvrtá sekce. Někoho jako zrušuje, jako. Nevím. Když holka klečí na hrachu. Hele, ale tak to bolí, ne? Co to bolí? No, podle všeho někoho zrušuje, když slečně, a to je tady v části 27, nacpe ať už do vagíny nebo do zadečku pálivou papričku nebo oloupaný zázvor. Takže proč by někoho nemohlo vzrušit, když ho nechá poklečet na hrachu? Vlastně tady máme zázvor, papriku, hrášek. Prakticky za to, kdybych to tady pořádně projel, tak tady třeba najdem nějaký recept v tom. Takže... OK, počúvajte ma. Počúvam. Aby jsme to nějakým způsobem tak zhrnuli. Mm-hmm. Každý jeden z nás, či už ty Cordus, Baty alebo já, budeme muset povedať jednu věc, kterou by jsme si išli normálně, kdybyste 5 minut v kuse by jsme to museli robiť, čo by to bolo. Napíšte aj vy do chatu, ale veľmi v krátkosti, aby sme si... Z toho sa do masa? Áno, áno, z týchto vecí, čo Cordus povedal, ako ja začnem prvý. A jenom moment, my by sme byli tí lidé, kteří to dělají, nebo tí lidé, kteří by chtěli, aby to dělala tá osoba? Áno, čo by sme chceli robiť tej osobe. Takže okay. Ja by som zobral tú ženu na vodítko a 5 minút by som na ňu kričal, fuj to, fuj to, fuj to. Takže to by som robil ja. Ja by som ju zobral na vodítko. Ja nevidím dôvod, proč bych na ženu křičel fuj to, od toho tady mám opravdového psa. On řekl, to ide. Ja nevím, co by z toho pustí, dívala bych se asi jak klečí na hrachu. Vůbec by olízovala bot, ježiš, to je divný. Ale víš, jakože zostradný, že čo by si chcela vidět? Já osobně bych to chtěl strašně zkombinovat, protože to tam bylo možné. Já bych tu slečnu vzal na to vodítko, jak jsi říkal, a vyšel s ní do toho davu, do toho kolektivu lidí, kteří tam sledují právě nějaké vystoupení na place. A vždycky v jednu chvíli bych jí řekl, a teď na záda a pal. A ona by po někom musela vystřelit ten pingpongový míček. A pak bych zase vzal, šel bych s ní zase kousek a pak... Hele, podívej se tam na toho člověka, tref ho do brady. A ona by se musela otočit a ping! A když by ho netrefila, tak bych jí plácnul po zadku a řekl znovu. A tak dlouho by to dělala, dokud by se netrefila, a pak bych jí zase vzal trochu dál. Takovej sniper. Ale tak si strašně nesal. No scope. Já bych ji vzala domů. Věřím, že ta možnost tam bude taky někde. Já bych ji vzala domů a nechala bych ji, aby mi umila nádobí. Za 5 minut by to nestihla. Jsi sakra pohla, ty vole. Mně se hrozně líbí teďka v chatu J. Rice, ty vole, ale ty boty bych vyčistit potřeboval, ne že ne? Za 200 korun to není špatný. Rusty by to s ohňom zkombinoval. Jsem viděl nějaký pis a nějaké vodítko a nějaké rozťahovanie a mlčanie. Ježiš, mankote. No, preboha. Ale jinak já jsem si pak se slečnou otrokyní chvilku popovídal a ona tam měla různá udělátka a jedno, já nevím, jaký je oficiální název. A když se na to tak člověk podívá, tak to vypadá trošku jako takový ten krajč na pizzu. Akorát to nemá to ostří, ale má to prostě malý vroubečky. Buď vroubečky, nebo doslova jako pichlátka. Takže si tam takhle potom můžete přejet a ono vás to tak jako pěkně propichává. Já jsem si to nechal vyzkoušet na ruce. Slečna otrokyně přišla, takhle myslím teda párkrát přijela a říkala, no jo, ale víte co, tohle to je tvrdá kůže, proto to není dělaný, protože já jsem říkal, že to je hrozně příjemný. Já bych si to klidně pořídil, takhle jsem po sobě jezdil a ona, no ale víte, na to to není. A ukazovala mi, na co to je. A tak jako začal si takhle přijíždět po podpaží, začal si přijíždět po místech, o kterých tady nemůžu říkat, protože jsme dětem přístupný podcast.
No prostě projížděla si po vagíně a tak jako podívejte se, takhle když to vemete a teďka tak jako mi ukázala své pohlaví, po kterém takhle přijela a ona jenom takhle to bolí a já Tak fokus. Lidi, co nemají na to, aby si ji zaplatili, tak se s tím popovídat. A ona byla hrozně sympatická. A na nich bylo vidět, že oni to ani tak nedělají pro ty peníze, to opravdu baví. To jsou prostě super entuziasti, lidi. Entuziasti. No, taky. Přesně tak. A byla taková jako submisivní, když se s tebou bavila, nebo byla úplně normální? Ona byla hrozně příjemná. Jako nebyla submisivní. Na submisivitu bych jí musel dát 2 kila. Ale nebo by musel přijít její páníček a říct pojď, sedni. To je kurva, prosím pěkně. No, to právě není. Asi, možná, není? Trošku jo, asi trošku jo. Trošičku, dohodněme to, dohodněme to. Ale na druhou stranu, já proti tomu nic nemám, takže proč ne, tak jsem si s ní pokecal, bylo to fajn, pak tam přišel nějaký postarší člověk, řekl, jestli se s ním může vyfotit, ona řekla jo, tak nějaký další člověk přišel s foťákem asi za 80 tisíc, postarší člověk ji vzal za prso, řekl, jestli je to v pořádku, ona řekla, dobrá, jenom to chytněte trochu níž, ať to lépe vypadá, vyfotili se, ona zase odešla. No, a tak. Ještě tam bylo rychlé vystoupení na tyči, kdy tam slečna zcela oblečená ukazovala pole dance, trvalo to asi 5 minut a musím říct, že jsem viděl lepší. A to je asi celý. No. To je to bylo hodinu a půl takových zážitků. No právě, že jich zase tak moc není. To je teoreticky, když se tohleto veme, tak se dá jako zbastet dohromady tak do 25 minut. A jeden z nejlepších zážitků byla ta káva. A pak slečna otrokyně samozřejmě. Se svým krajítkem na pizzu. No nic. Tak jo. Myslím, že to je asi celé. Já nemám víc, co bych tomu řekl. No já tam nebyla. Ale tak aspoň vím, jak to chodí. Já jsem myslela, že tam jako není vůbec skoro nic jako vidět. Jako, že tam fakt nejsou jako nazí lidi. Jsou tam nazí lidé a jako... Já jsem to tak já nějak očekával. Já jsem říkala, že tam musíš zaplatit 1000 Kč navíc, abys mohl do nějaké sekce, kde jsou nazí lidé a no, dělají tam věci. To už je potom, to byly jako privát sekce. Tam jsem nebyl. Takže to možná můžeš vyzkoušet přímo asi. Možná jo. A to bylo jako přímo věnovaný tomu, že jste tam viděli pornografické úkony, které tam mezi sebou prováděli různý lidé. A nevím, jestli jste se tam mohli i připojit k tomu nebo ne, co já vím. Nezjišťoval jsem, nezajímá mě to a uvidíme příští rok. Ale... A doporučuje žít na takovýhle co? Takovýhle akci? Já nevím, já to nedokážu posoudit. Protože teoreticky, pokud jste lidé, které tohleto zajímá a chcete vyzkoušet něco nového, tak si nemyslím, že na téhle akci to najdete. Protože pravděpodobně pokud chcete jít s dobou v erotickém průmyslu, tak od toho existují internetové stránky, kde se to dozvíte mnohem dřív. Tady je možná tak jako šance, že to uvidíte naživo. Nevím, jestli to je pro vás dostatečná pobídka k tomu, abyste šli na výstavu a strávili tam několik hodin. Můžete tam potkat své oblíbené hvězdy. Kamarády. Také. A nebo své oblíbené hvězdy nechat si podepsat, pomočit, cokoliv. Pokud jste do takových věcí, prosím, ale jinak, já nevím, jako fakt, nepřijde mi to jako něco, kam byste měli jít, pokud fakt nejste jako doslova entuziasti a jako nevěnujete se těmhle těm věcem víc, než je obvykle. Za mě asi jako hodnocený tak 6 z 10. Byl jsem rád, že jsem tam byl, ale není to nic, kam bych jako musel jít znovu. Bolo napríklad For Fans pre teba, počkaj, ne For Fans, ale bolo pre teba, neviem, nejaká, aká akcia bola pre teba lepšia? Ptáš sa mne teda, jaká youtuberská akcia pro mňa bola lepší než erotický fedletek? Hej. To záleží, jako... Pokud bychom se na to podívali v hodně přeneseném slova smyslu, tak pokud bych měl brát, kde jsem viděl větší piče, tak asi na youtuberských akcích. Ty kokos! Ach jo. Dobre, si to povedal. Tak jako svým způsobem spousta youtuberů jsou také takový prostituti.
kteří prodávají své tělo a své obličeje. Dobře, jak je možné, že jsi si tak strašně pochopil? Jako zde... Kordus, ty jsi mě strašně pochopil, já odpadněm. V tomhle případě ten erotický veletrh je rozhodně upřímnější, co se svých diváků týče. Odpadněm s těma. Já jsem si myslel, že to nedojde. A ten tý, co pochopili, tak ty pochopili. Ale jinak stále platí, že pro mě asi, když už z těchto těch různých akcí, na kterých můžete potkat své oblíbené hvězdy, tak asi ta věc, co dělal Vodafone, ten YouFest, tak to pro mě přišlo jako nejlepší, co se programu a zvládnutí týče. A pak asi hned právě erotický veletry, který jako tak bojuje s 4Games, protože na obou místech najdou lidé, které to zajímá. Asi to, co je zajímá, ale 4Games bylo hůř organizovaný. Takže, ježišmarja. Já jsme se dorostali. Tak k příjemnému takovému. Myslím, že to je dostatečné završení. Završení, přesně. Takže... Máte něco, co byste chtěli dodat k něčemu podobnému? Nějaké špinavé otázky? No samozřejmě. Špinavé. Špinavé otázky. Oh, bože. Kordus? Tohle je dobrý. 4Games byl určitě lepší. Tam si to BDSM vyzkoušel na podcastu na vlastní kůži. Jo. No to je pravda, no, ale za to mi nic nedali. Tady, kdybyste byli tady na tomhle, na téhle akci, tak za ponižování otrokyně jste pět minut za 200, případně pokud to bylo něco drsnějšího, tak 1000 korun. 1000 korun, ale to už je jako fakt, jako, tam už jste mohli jít prakticky kamkoliv. Tady jsem to měl zadarmo, takže na tom, na 4Games, takže tam se mnou vyjebali víc, než se slečnou otrokyní na erotickém veletrhu. A to by ani zaplacenost nedostal. Ale mohl jsem tam být oblečený, to je aspoň dobré. Jo, přesně jak píše teďka Kopin, pozor, Kopin v chatu je znalec, ví přesně, byl to Master Achnaton, což je mimochodem nějaký egyptský faraon, kdysi dávno, Master Achnaton a jeho otrokyňka Titi. Titi. Upřímně, pokud máte rádi podobné věci, Master Achnaton, otrokyňka Titi, asi znáte, pokud ne, zkuste najít. Tak jo. Otázka pro Baty. Šla by si na takový festival taky? Jo, proč ne? Dobře. Tam nevidím nějak nic špatného. Bude tam méně dětí než na 4Games. Takže určitě jo. Každopádně docela mě překvapilo, že tam byl zajímavý věkový rámec. Co to bylo? Že tam byl docela zajímavý jako medián věku. To, že tam pobíhali jak kluci a holky, kterým byste řekli sotva 18, až po lidi, kterým byste řekli sotva, že ještě můžou žít. Že to bylo jako hezký, mně se líbí prostě, jak jako různě staří občané této země dokáží vychutnat kouzla a potěšení, které vám lidské tělo nabízí. Byť to tak jako poeticky shrnul. Potom je tady ještě otázka. Třeba... No, povídej. Třeba příští rok můžeme jít všichni. Byl bych rád, se tě zamluvím včas. potom je tady ještě otázka. Zamluvím, do prdele. A pak to vodítko. Pojď, Baty, pojď. Tohle není úplně otázka na BDSM, ale možná ano, proč má tvoje kočka ten límec. To už jsme tady několikrát odpovídali. Jenom v rychlosti, kočička je nemocná, musí mít límec, jinak si rozdrásá hlavu. Tadle ještě jedna věc. Jste někdo z vás do BDSM? A pokud ano, jak? Kromě otázky. Ano, já ne, já to nemám rád, já jsem klasik. No, klasik. Chcem tam nějaké to plácání odzadu a je to pohoda. A ako nebudem to teraz hovorit nějaké věci takéhoto typu, ale určitě, já jsem být taký. Než na zemi se držím. Při zemi. Nejsem nějaký extra zvrátený. Ale v tuhle tu chvíli piješ něco, co vypadá jako moč. A tam bylo taky možnost, za 1000 korun si se mohl nechat pomočit a vypít to. Mhm. Dobrou chuť. Jdu na to. Dobrá.
Ale jinak, dobře, jsou to jako velmi osobní otázky, ale já, jak vidíte, odpovídám téměř na všechno. Každopádně mě to nějak moc nevzrušuje, ale přijde mi zajímavý to vidět. A jak říkám, odškrtnout si na seznamu, viděl jsem, můžu jít dál. Takže možná bych jako přišel na nějakou podobnou akci, ale spíš jenom jako člověk, který tam sedí a říká si, wow, proč tohle lidi dělají? A potom prostě asi odešel. A jinak jako nějaké lehčí svazování, šátky, pleskání a tak, ale to je tak všechno. Žádná štětka na nádobí. Kordus, stačí. Okay. Stačí, lebo... Okay. Nebo to budeš zkoušet, chápu. To se rozjítí, napasete. Ne, pozdravuj. Věřím, že jsme právě... Věřím, že jsme chatu dali nějaké možnosti, co vyzkoušet dnes večer. A OK, ukončíme to. Přišel čas. Trvalo to mnohem díl, než jsme si vůbec dokázali představit. Zažili jste tady spoustu zajímavých věcí, dokonce i novou písničku. Takže pokud jste neodešli hned po ní, tak ježišmarie, chudáci vy. Kordus a pesnička. Ještě raz. Ne. Tak jako mohl bych teoreticky. Ještě raz pomečet. Maty, chceš to ještě jednou slyšet? Pomečet, pomená to. Pomená to, pojďme čet. Prehajpíte, Kordus. Nemám, teraz mi nejdu dobré rýmy, ale... Čete. Pomečet. Čete, chcete ještě jednou, abych zahrál novou pomená píseň. Pomená to. Která je něco jako pohled do duše streamerů a některých youtuberů. Samozřejmě ne všech. A hlavně to humor. Dobře, song sem, OK. Jo, písnička hype. Máte jí mít? Máte jí mít? Třeba jí zahrou úplně jinak než předtím, protože, jak říkám, to byla čistá improvizace. Božičku. Baty si chce jít oloupat zázvor a jít spát. Okej. To prdele, no. Ano, přesně tam. Takže. Takže jo. Dámy a pánové, tohle je závěrečný song, po kterém nastane co jiného než konec tohoto Proudcastu, a proto by se teďka chtěl jenom rozloučit a poděkovat za to, že tady byli a že strávili tuto hodně pochybnou diskuzi s nepřítomnému Donatovi. Yes. Já to neumím. A samozřejmě i Baty. Takže dámy a pánové, závěrečný song a přejdeme k offlineu. Hej, dáme to ještě jednou s tou průpovídkou, protože když už jsem si ji připravil, tak proč ji nezopkovat. Takže dámy a pánové, tahle ta písnička je něco jako pohled do duše streamera, abyste věděli, co se v nás skrývá, na co myslíme ve chvíli, kdy se koukáme do té kamery a otvíráme vám své srdce, tak tady vidíte, co v něm najdete. A ještě jednou upozorňuji, obsahuje to humor a jedno vulgární slovo, takže pokud nemáte rádi humor, nedokážete pochopit srandu a jste zapšklé masy blbců, ovcí a tak dále, jděte radši pryč, protože by se vás to mohlo dotknout. Ovcí nemyslím drčí pas, jestli jsi v chatu, sorry. Je to teda takhle. Mám rád lidi, úžasné lidi. A ten začátek mě vždycky dostane. Ne, ve skutečnosti je to takhle. Mám rád prachy, vonavý prachy, zelený prachy a světle modrý prachy. Mám rád prachy, úžasný prachy, šustivý prachy, ale prachy nemají rádi mne. Znáte ten pocit, když stanete ráno, mrknete na účet a je na něm nasráno. Hlavu vám bleskne, s tím se musí něco stát, vždyť vy máte prachy tak rád. Dáte si kafe a na kocovinu prášek, sednete ke kompu, v hlavě pár hustých hlášek. Vyberete něco, co přitáhne k vám lidi, jenže dvě třetiny kidi a ta poslední jsou židi. Mám rád prachy, čistý prachy, špinavý prachy, ale prachy nemají rádi mne. Nejste sellout, to se vás dotýká, dáte ban každému, kdo vám to vytýká. Dělám to pro vás, za co mě máte, ale půjde mi to mnohem líp, když mi trochu zacinkáte. Protože mám rád prachy, cinkavý prachy,
podělaný prachy, ale prachy nemají rády mne. Nebo snad nevidíte ten čudlík donate, tak na mě nečumte, když na to nemáte. Protože mám rád prachy, cinkavý prachy, podělaný prachy, ale prachy nemají rády, nemají rády mě. Yeah. Předtím to bylo lepší, já už jsem fakt 2 hodiny nepil. Ty kokos, to. Ty kokos, máme tu konec. Dobrou noc. Čau. Tak dobrou.